Zdarec, přátelé, vás zdravím na pravidelném streamu Bitcoinového kanálu. Opět se tu potkáváme v náš pravidelný čas neděle 20.00. Přátelé, viděl jsem tady docela plodnou diskuzi na to, proč se to jmenuje konec okurek nebo konec okurkové sezóny. No já si myslím, že vlastně to dneska vychází tak, že takový poslední den prázdnin, že a už jako přichází konec bohužel toho léta, vstupujeme do podzimu, doufám, že to nebude moc jako koronovej podzim, ale to ještě každopádně uvidíme. Každopádně je to takový ten stream, kde já bych chtěl jako ukončit ty, řekněme, trošku jako letní témata. Podíváme se, ale určitě na spoustu zajímavých věcí. Minulý týden vystoupil šéf Fedu Jerome Powell s nějakou novou politikou Fedu, která vlastně moc jako nová není, možná pro Bitcoin je spíš jako pozitivní, pro Spojené státy nebo pro celý svět úplně jako pozitivní zřejmě není. Na to se určitě podíváme, ale přátelé, chci si jenom podívat, jestli to zase všechno funguje a nejde nám chat, proč? Proč nejde chat? Hele, vždycky něco prostě musí, něco musí selhat, takže já se podívám, kde je zase chyba, podíváme se jenom, a moment. Dobrý, tak to bylo jednoduchý. Sem tam se zadaří, přátelé. I ta barva tentokrát vyšla docela jako v pohodě. Jak říkám, je to vždycky loterie, co nám tam navolí, ale vypadá to dobře. Přátelé, super. Vidím, že fungujeme. Novej Zéland nás zdraví. Zdravím z pošáhaného Tenerife. Napište mi, přátelé, zase odkud se díváte. To je vždycky takový jako milý, když vím, že ti krajani z celého světa mě třeba sledují. To je super. Horský cestovatel CZ. Ahoj. Já vím, že jsou tady i moderátoři, je tady Vašek Nekvapil, to mě připomíná, Vašek mi psal, co se stalo s těma patronama v těch titulcích, dneska jste tam doufám byli všichni, pokud někdo nepřibyl asi od pátku, kdy jsem ty nové titulky dělal, protože já vždycky musím vlastně vyrenderovat ty nové titulky, když přibyde prostě patron, no to je jedno, každopádně vidím tady, Glasgow sleduje opět Stockholm, z Malého Říma, dneska Prostějov, Olomouc, Prešov, Košice, Praha, Prostějov, Denver, super, zdravím do Denveru, Jardo, Vysočina, Zlín, zdravím i pana Hráška, Praha, Holandsko, Švajcarsko, no celý svět, přátelé, Dubrovník, Jirsko, hele, super, děkuju, přátelé, díky moc. Máme dneska před sebou nějaký zajímavý témata, hodně jste se mi zase psali na ten YFI token, jestli na to neudělám video, protože to vypumpovalo na $30,000, vlastně to stojí víc než Bitcoin, že jo? Takže to je jednoznačně jako novej Bitcoin, ne, není. Fed a změna planetární politiky a určitě dneska bych se chtěl i trošku možná věnovat víc právě chatu, protože jsem se hodně nevěnoval žádný, jako kdyby vám, komunitě, otázky, odpovědi, dáme to taky a tak, no. Přátelé, nevím, proč vám to tady vykládám bez toho, abych vám ukázal tu grafiku, kterou jsem si k tomu nachystal, takže ještě jednou. Na začátku určitě vyřešíme losování o ty ceny. Já jsem vlastně asi 14 dní zpátky vydával to video na fyzické uložení seedu. Mám tady dneska ty ceny, takže úplně na začátku, co uděláme, než se pustíme do nějaké šarlatánské analýzy, tak určitě uděláme, mě tady zůstal vysvět donaty. Tady by se ustali, donejte, dáme je sem. Děkuju, přátelé, děkuju. Určitě, než se pustíme do zpráv, do šarlatanské analýzy, tak vylosujeme zkrátka ty ceny. Je tam i jedna speciální cena, kterou budu losovat jenom mezi svoje patrony. Teď už, kdybyste se náhodou teďka chtěli rychle přidat mezi patrony, tak už to nedělejte, protože, nebo myslím aspoň na tu soutěž, protože ten soubor už je uzavřený. Já jsem musel s bráchou vyřešit losování v Excelu mimochodem, no to vám ukážu, vám to vysvětlím. Hele, zpátky na ten program. Takže, jasně, vylosujeme si to, pak půjdeme na CoinExpresso Live s nějakou šarlatanskou analýzu, podíváme se na ten YFI token, který stojí dneska nějakých asi $29,750. Nic moc vám o tom asi neřeknu, protože těch DeFi projektů je prostě strašně moc, ale podíváme se spíš jako obecně na to, jak pumpují tyhle ty věci. Na ten Fed a změnu monetární politiky se podíváme trošku rozsáhleji, protože to je pro nás samozřejmě důležitý, nebo je to důležitý pro Bitcoin. A taky se podíváme, vyhrával jsem trošku starší článek, jak vlastně vznikalo logo Bitcoinu. A je docela zajímavý, jaký velký vliv na něho měl sám Satoshi. Dáme nějaké otázky a odpovědi a mám tam zase pár otázek od Chameleona a od Johnnyho Černého, takže je tam pár takových zase osobnějších otázek, ke konci streamu je dáme, podíváme se i na Teslu, i když u Tesly se samozřejmě hlavně čeká na Battery Day, který bude
22. září, a vždycky nevím, jestli 20. nebo 22. Prostě až ke konci září, jo, tam si myslím, že doteďka teď bude ten trh takový jako napjatý. Takže tak, přátelé. Co píšete, dobrý večer. Hele, vypadá to super. Všechno dneska funguje, to jsem rád, protože poslední dobou se pořád objevily nějaký nový a nový technický problémy a myslím, že už jsem to vychytal. Mimochodem, technický problém malej, nebo už jsem chtěl dneska streamovat s tím novým světlem, protože to se zase pro změnu zaseklo někde mezi Německem a Českou republikou a už prostě nepřišlo. Naštěstí to se mnou teda ti lidi, kteří mi to tam, nebo ten obchod, který jsem to kupoval, to se mnou vyřešil, poslali mi nový světlo. Mám ho tady, nevím, jestli ho uvidíte přes GoPro, no moc ho neuvidíte, tady pořád vidíte jenom ty flašky, teda ty flašky od piva, celou bednu, ale každopádně světlo tady je. Přišel k němu i Stojan, pokusím se na další stream už to spohybnit, takže příště už pojedeme snad, doufám, s novým světlem. Hele, tak nebudem to asi protahovat a pojďme vylosovat ty výherce, že jo? Ať to máme za sebou, respektive já moc rád samozřejmě všem, kteří mě sledují a komentují moje videa, tak prostě rozdám ty ceny, které já jsem od těch výrobců dostal zadarmo, takže moc rád vás s nima podaruju. My, jak to uděláme, že jo, já musím vzít tady kopii tady toho, jak bezpečně uložit ty kryptoměnové klíče, protože pod tímhletím videem jsou právě všechny ty vaše komentáře a použiju na to, aby já dělám to schválně live, aby to bylo co nejvíc transparentní. A vložím to tady do toho YouTube random comment pickeru, to znamená, sem to vložím, tak, ono načte ty komentáře, musíme vydržet chvíličku, tam je asi 400 komentářů, 460, přátelé, dokonce jsem je ještě všechny ani nestihl přečíst, protože jsem toho zase měl docela dost, ale četl jsem si nějakou jako zpětnou vazbu a musím říct, že spousta těch komentářů mě jako velice potěšila. Ale pojďme na to losování. Přátelé, napřed budeme losovat o tady tu, řekněme, základní verzi, kterou vyrábí z Kovo.cz, můj fanoušek Jirka, teď jsem zase zapomněl jméno, to je skandál, je to skandál. Pojďme losovat první cenu a já to startuju. A první výherce je Krazers. Zdarec jednoznačně the epic Bitcoin dump of 2020. Díky za tvorbu and keep going. Tak Krazers si vyhrál tady tohle, tady tu destičku. Tady tu destičku od Skovo.cz, samozřejmě ti k tomu pošlu i ty raznice. Přátelé, napište mi, vy co vyhrajete, všichni e-mail. A domluvíme se a prosím vás, píšte opravdu jenom ti, co jste vyhráli, já si to ověřím. Přátelé, takže já se potom podívám na záznam, samozřejmě, kdo to vyhrál, ale říkám, pošlete mi mail s tím, že jste vyhráli nějakou tu konkrétní cenu. Druhá cena, dáme Bunkeroid od společnosti Digital Steel. Pick another winner, start. Losujem. Filip Němec. Nejlepší video pro mě stream s Danem, to muselo hodně lidem ležet v žaludku dost dlouho. Osobně by se mi pak paradoxně líbilo ještě větší zaměření na alty, zejména co se týče fundamentu. OK, Filipe, to možná teďka úplně neslibuju, ale každopádně vyhrál z Bunkeroid, akorát si k němu budeš muset vyřešit vlastně ty svoje slova, ale to by neměl být problém, když jim tam napíšeš, tak oni by tě za nějakou snad malou cenu měli vyrobit ty slova do Bunkeroidu. Jdeme dál, budeme losovat Billfoddle. Jdeme na Billfoddle. Ano, přátelé, kladivo si nechávám, tady píše Karas. Martin Burian. Mně se líbilo video, co jsou peníze a jak fungují, protože od toho videa jsem si sám studuju o ekonomice a kryptu a byl bych rád, kdyby se do streamu bral i lidi, kteří mají na Bitcoin a krypto měli opačný názor, než máme my a vedle s nimi rozumnou diskuzi. OK, beru, to je docela dobrý návrh, sežerem nějakého skeptika. Každopádně, Martine, vyhrál jsi tady ten Billfoddle, takže si můžeš zaznamenat bezpečně svůj seed. Poslední cena pro vás, vlastně, co jste komentovali, jdeme na to. Poslední losovačka karlovarská. Miroslav Chovanec, nejlepší stream BK Live Altcoiny versus Bitcoin host Daniel Steigerwald a možná by bylo fajn víc o Bitcoin White Paper. OK, Mirku, možná udělám nějaký speciální video o White Paperu. A to jsme losovali vlastně tu kapsli, takže
Takže Mirku, vyhrál CryptoStyle kapsly. Přátelé, připomínám, napište mi všichni e-mail a vyřešíme spolu nějaký doručení. Ještě nevím, jak to udělám, možná to udělám přes svůj e-shop, aby zásilkovnu, asi přes zásilkovnu to provedeme. A poslední věc, co samozřejmě musíme vyřešit, přátelé, to budete čumět. Já jsem řešil se svým bráchou, který je v celku jako excelovský genius, nebo čaroděj mocnej, protože patrony nemám, patroni nemuseli jako psat ani žádný komentář, patroni prostě automaticky losuju z patronů a teď jak to udělat, že jo. Takže jsem si z Patreonu vyjel CSVčko a dopřed hodil jsem to bráchovi a brácha mi říkal, že mi vlastně udělá tady losování. Ale nechci dávat, kdyby hned prvního udělal, aby to bylo trošku dramatičtější, jenom připomínám, že ten patron vyhraje taky to řešení Billfoddle, protože ho mám dvakrát, takže patron vyhraje Billfoddle, jdeme na losování a dáme třeba až jako ne úplně první pokus, ale dal bych třeba až třetí na tu losovačku, aby to bylo takový jako transparentnější, že to fakt jako něco dělá, jo? Nebo víte co? Pátýho, kterýho vylosuju, jo? Takže první čtyři neplatí. Losujem. 1, 2, 3, 4, 5. Vyhrává patron číslo 224 jménem Petr Turčan. Petře, já ti gratuluju, vyhrál z Billfoddle a písni mi když tak přes ten patronovej systém nebo případně mi pošli mail. Přátelé, takže to je za námi, losovačku karlovarskou máme za sebou, ceny jsme rozdali, já si to tady zavřu, protože to tím pádem máme vyřešené. Jo, je tady Jirka Skřívan, Jirko, nemohl jsem si vzpomenout na tvoje příjma. Jirka Skřívan samozřejmě z Kovo.cz vyrábí tu destičku, můžete u něho objednávat, pokud jste nevyhráli, a samozřejmě můžete objednávat jakýkoliv z těch produktů, když si najedete na to moje video, tak jsou tam odkazy na všechny ty produkty. No, takže ještě jednou gratuluju, je to vyřešený. Ano, kladivo si nechávám, protože se mi moc líbilo, on totiž na něho Jirka ještě nechal laserem udělat i logo Bitcoinu, který je jako z hora, já vám to ukážu. Moment. No ještě jo, jestli to uvidíte, málo nasvětlený, že? Já jsem totiž v nějakých videích, v nějakých videích říkal, že Bitcoin je takový kladivo, že je to takový ultimátní nástroj, takže pro mě jako dobrý suvenýr, Jirko, já ti ještě jednou moc děkuju, gratuluju výhercům a my půjdeme dál. No, a ještě jednu věc tady mám, co jsem vám, přátelé, neřekl. Ještě není 20.15, takže mám ještě čas otravovat s dlouhým úvodem. Jaký dneska piju pivo, že jo? A dneska, přátelé, piju polský pivo. Poslal mi ho fanoušek Petr Šplíchal. Ahoj, Kicome, vážím si tvé osvěty ze světa kryptoměn na investování, líbí se mi tvůj styl prezentace, díky tvému bitcoinovému kanálu jsem získal spoustu užitečných informací a tak dále, tak dále. Přijmi jako mé poděkování pár vzorků piv od našich polských sousedů. Možná se ptáš, proč polské pivo? Prvně jsem si říkal, že mě možná chceš otrávit. Odpověď zní, protože si ho ještě nikdy nepil a protože já rád jezdím za turistiku do polských Beskyd a Tater. Polská piva nikdy nedosáhnou naší kvality a chuti. Doufám, že alespoň jedno ze tří bude lehký nadprůměr našich chutných piv. Budu rád, když mi třeba i online nebo ručně psaným dopisem, kam ručně psaný dopis ode mě nechceš, já píšu hůř než doktoři. Když mi nebo ručně psaným dopisem sdělíš tvé hodnocení zaslaných piv. Petře, já ti moc děkuju. Já ti moc děkuju, dneska už jsem si tady nalil to pivko a je to pitelný, je to v pohodě. Na zdraví. Na zdraví, přátelé, a chci říct, že mě zaujal právě tady ten Braky, protože to je nějaký takový joint venture. Tady píšou žatecký chmel a zároveň ten pivovar má českýho sládka, takže to pivko je úplně v pohodě. Ale upřímně řečeno, přátelé, dneska si s vama dám pivko jenom jedno, protože v pátek jsem byl na svatbě a v sobotu jsme měli takovou LAN party i s Bečkou, takže já jsem zase za víkend trošku přepitej a mimochodem ty svoje piva chci prostě jako na podzim trošku zredukovat. Ale to už jsme trošku moc v okurkovým pokecu, pojďme nějak věcně. Kurtofan se směje, že je to pitelný. Je to v pohodě. Trošku tak nějak vzdáleně mi to připomíná třeba jako něco jako kozla nebo gambáče, něco takového. Prostě, hele,
Úplně v pohodě. A já ti moc děkuju každopádně. Přátelé, jinak bych vás chtěl moc, mám děkuju za ty zaslany piva a teď si dáme chvilku oras, jo, s tím pivem. Já mám fakt strašně moc děkuju, ale já už tady toho mám docela hodně a vzhledem k tomu, že chci jako na podzim fakt trošku, no hele, já jsem totiž od nového roku nabral asi jako 5 kilo, takže to musím redukovat, ale pojďme netahat ten nezáživný okurkový pokec teďka, to si necháme nakonec. Pojďme, přátelé, na technickou, spíš jako šarlatánskou samozřejmě, analýzu. Hele, dneska ani nevím, kolik to stojí. Jo, 11 600, no tak vím, jako díval jsem se někdy ráno, samozřejmě od té doby je to plus minus autobus pořád stejný. Já nevím, kolik to stojí, přitom tady mám napsaný, já jsem už jako dost retardovaný. No, hele, za mě je to teďka super, protože je vždycky pumpa, konsolidace. Já jsem říkal, že si myslím, že se to teďka bude chvilku mlátit někde tady v tom range, kolem těch jako řekněme mezi 10 a půl tisícem, protože to je celku silná úroveň vlastně za poslední rok, vidíte, několikrát se to od ní odráželo a pak do ní naráželo a myslím si, že musíme sledovat prostě teďka tyhle ty dvě úrovně, pokud se to zřítí pod 10 a půl, tak máme zřejmě namířeno ještě jako někam níž třeba na retest tady toho dlouhýho trojúhelníku. Nicméně já to jako úplně nevidím, protože mám prostě pocit, že svět momentálně fakt se jako trochu zamiloval do Bitcoinu, nebo jako vidím poměrně dost bullish zpráv na to, že si myslím, že ještě asi nějakou dobu teda budem konsolidovat tady v tom pásmu a dřív nebo později ten Bitcoin půjde zkusit prostě znovu těch 12 tisíc. Jak jsem psal už jako předtím, těch 12 tisíc je takových nových 10. Je to nová hranice, kterou ten Bitcoin navíc už jako kdyby tady před nedávnem, jak je to dlouho, je vlastně asi týden, nebo asi 10 dní, kdy prostě přes tu hranici breaknul, takže on už to má jako napůl probořený. Myslím si, že je otázka času, když se dostaneme do toho dalšího pásma. A to další pásmo je vlastně ohraničený 13 800, což byl ten vrchol toho minulého roku. Tam si myslím, že taky chvilku bude trvat, než těch 13 800 nebo 14 jako prolomíme. Samozřejmě mezi tím může samozřejmě přijít korekce. Já to spíš jako myslím tak jako dlouhodobě, jak by to mohlo vypadat. Prostě ono bez těch korekcí se to prostě neobejde. Ale pravda je, nebo co já chci říct, nad těma 14 tisícema nás už skoro nic nedrží. Tam prostě nic není. Tam nejsou rezistence, supporty. Jo, tam to vidíte, že tady už potom jako jo, možná tam nějaká lehká price action jako byla během toho bull marketu 2017, jenže tohle to celý prostě trvalo pár dní, to se nemůže ani, to byla prostě jako bublina, jo, to bych vůbec jako nebral vlastně v potaz, takže pro nás jako momentálně nejdůležitější teď breaknout do 12 a potom těch 14 a nad těma 14 těma jako ono to pak může jít rychle, jo. Nevím, jako nechci spekulovat, ale ono nakonec můžeme vidět all time high možná dřív, než si umíme představit. Otázka je, jestli to dobře, jo. Já bych radši viděl po schodoch, jo, Richard Miller, pěkně postupně, vždycky jako v nějaké té fázi skonsolidovat, protože to je prostě nejzdravější pro vývoj toho trhu, jo. Tu Ondra Novák, aby mě když tak opravil. Hele, jo, myslím si, že to tak bude. Myslím si, že vždycky se budeme chvíličku držet v nějakým tom range, konsolidovat a samozřejmě, jak říkám, prostě po cestě budou i korekce. Nečekejte, že Bitcoin pořád poroste nahoru, tak ono nefunguje. Kdyby tak fungoval, tak tradeři by neměli co žrat. jo, to si myslím, že by snad mohlo být víceméně všechno ke grafu. Dívám se tady, jestli tady mám ještě nějakou poznámku k tomu, ale víceméně to by bylo asi k šarlatánské analýze všechno. Ještě jsem se chtěl, víte co, ještě se podíváme jenom na Chainlink, na mého oblíbence. Ten se prostě rozhodl, že už se korigovat asi nebude. Tady to vypadalo, že on po tom blow off topu se skutečně jako trošku tady skonsolidoval a teď zase leze nahoru. To je hrozný divočák, no. Ale samozřejmě, přátelé, táhne ho ten Bitcoin, táhne ho Ethereum, ty velký coiny, jo. Já se pojďám ještě na Ethereum, to dneska taky docela šlape, že? A tam bude zase zajímavá to letošní high kolem těch 440-450, až to Ethereum breakne, tak si myslím, že má poměrně volno až někam třeba nějakých 500 jsem se díval. No, tam je jako hodně volná cesta až tady potom, no, někde tady tak tady do toho klastru, až někam třeba klidně kolem těch 500, ale pořád si prostě myslím, že to nejvíc táhne jako Bitcoin, jo, prostě Bitcoin
Mám ale dneska pocit, že on začne trošku jako růst a ty altcoiny už jsou takový nedočkavý a derou se nahoru, takže prostě co dneska jelo nahoru, dneska šel Link, dneska šlo Ethereum, šlo, myslím, že šly i ty moje spekulace, jako je Ren, jako je Polkadot, ten šel myslím hlavně včera, dneska se spíš korigoval, ale jo, prostě jestli to začalo, tak ty altcoiny, to bude ještě sranda, no. Ondra Novák tu je, ale má 2 minuty zpoždění se streamem. Hele, Ondro, pár lidí to dělá tak, že to dojíždí na nějakou zrychlenou rychlost, aby to rychle dojeli, ten sklus. A... Dobrý. Jsem zvědavý, co budou ty alty dělat, ale ono totiž jako největší sranda to s ním bude, až Bitcoin překoná těch $20,000. Nebo možná i těch 14, to prostě... To bude až nezdravý, jako, to ne, to, myslím si, a zvlášť prostě některý, a k tomu se vlastně teďka, víte co, jdeme na tu první zprávu, jo. První zpráva je, že token YFI, což je In Finance, dosáhl už hodnoty nějakých skoro $40,000, respektive 38, dneska je někde kolem 20 tisíc. A ten YFI token, hodně se o něm jako zase teďka mluví, že jo, protože mu roste cena, z jiného důvodu to skoro není samozřejmě. A i já jsem dostal prostě, je to zase ten nějaký takový ten token, který se částečně, pokud vím, tak se dá i farmit, samozřejmě můžete se ho i koupit. On má tak vysokou cenu díky tomu, že má poměrně malý to maximální supply, tu maximální nabídku, ta bude jenom 30 tisíc těch tokenů, takže on má takovou, on je jakože vzácnej prostě, no jeho málo, nejsou ho vydaný žádný miliardy, jeho vydaných jenom 30 tisíc, proto ani vlastně celková kapitalizace v tuhle tu chvíli není vlastně ani 1 miliarda, je to 811 milionů, což i tak je samozřejmě ten token jako extrémně moc, jo. A upřímně, přiznám se, nějak extrémně jsem to jako nestudoval, ale myslím si, že to zase něco je to zase jedna z těch kostek do decentralizovaných financí, kterým se dneska moc věnovat nebudu. Nebojte se, vím, že jsem to poslední dobu docela přeháněl. Pak ještě to zhrnující video pro E15, a tam to bylo kvůli tomu, že E15 si vlastně sama vyžádala to téma, oni to chtěli nějak jako pokrýt nějakým krátkým videem a já jsem se rozhodl, že si od decentralizovaných financí dám teďka maličko jako oraz, protože upřímně řečeno, tak nějak jako mě už ten hype kolem toho trochu sere, jo? Mě už to jako, mám pocit, že to zastínuje jako důležitější věci. No a ten YFI token je zase něco ve smyslu jako poskytování likvidity, ani pořádně nevím upřímně řečeno, jo? Ale já, proč to tady zmiňuji je, že mi přišel e-mail a nějaký zprávy na Facebooku a na Instagramu, jestli na to udělám video. Ne, nebo na něco jo, ale upřímně, a teď budu zlej, jo, teď budu chvilku zlej, já nemůžu dělat video na každý shitcoin, jenom kvůli tomu, že vypumpoval, jo. A zvlášť přijde mi teda zajímavější, když už teda sem tam lovíme nějaký shitcoiny a já se přiznávám, taky spekuluju, tak mně přijde rozumnější mě na ně jako upozornit, když se mi jako líbí graf a je to podle mě před nějakou pumpou, je to prostě jako zajímavý třeba nákup. I samozřejmě fundamentálně, což si myslím, že třeba Polkadot je, jo. A všechny ty věci, co já kupuju, si myslím, že fundamentálně nejsou úplný jako nesmysly. Ale pokud už typovat nějaký takovýhle srandy, tak proč až po pumpě? Jo, teď nevím, jestli teďka dělat vysvětlovací video na YFI, když já sám nevím pořádně, co to je, a ono to vypumpovalo prostě na nějakých $38,000, to samozřejmě tam nějaká korekce přijde. Ale mně jde spíš o to, já jako na ten podzim... Asi bych se chtěl možná trošku víc fakt jako zaměřit zase zpátky na Bitcoin a ty alty jako opatrně s nima, jo, protože jasně, teď máte, vy co jste si koupili třeba Chainlink, tak mě můžete mít jako rádi, že jsem třeba něco trefil, ale stejně tak mě budou všichni nenávidět, když já tady udělám analýzu nějakého altcoinu a to se sesype na dolar. A pro mě není důležitý, teďka, jak ty altcoiny, teď bude, jako jestli začal bull market, tak bude prostě pumpovat fakt deco všechno, ono totiž svýho času bych taky mohl dělat jako fundamentální analýzu třeba na BitConnect, protože taky pumpovala mu cena, jo. Tam je podle mě daleko důležitější, co z těch věcí přežije dlouhodobě, několik let, ale hlavně přežije třeba ten další bear market, jo. My máme...
Pokud se to, a to my nevíme, pokud se to skutečně hýbe jako cyklicky v těch 4 letech nebo možná delších cyklech, i když já bych si upřímně pořád nejvíc vsadil na ten 4letý cyklus, tak nás teďka asi čeká poměrně dobrý období, kdy poroste Bitcoin a vezme sebou všechny ty shitcoiny. Jo, všechno. A něco budou nesmysly, něco z pár lidí možná udělá hodně bohatý a možná z některých to udělá milionáře, tak hlavně, aby to nikomu nestouplo do hlavy, protože sem tam to vůbec není o tom, jestli fundamentálně v tom coinu je nějaká síla, on prostě vypumpuje a vy můžete mít jenom štěstí. Jo? Takže nehrajme si úplně na Warreny Buffetty s tím, že jsme jako objevili super nějaký projekty, protože pokud vím, tak ten YFI před časem nestál nic, jo, to samozřejmě vzniklo z ničeho a stálo to třeba jako $20, dneska to stojí 38 tisíc a ti lidi, co to mají, tak se samozřejmě můžou smát, jakože na tom extrémně vydělali, ale hraje v tom fakt jako z velké části fakt obrovský štěstí a já mám pořád strach, co se všema těma projektama bude prostě potom v tom bear marketu. A vidíte lidi, který já prostě uznávám, vážím si jich a považuji za velmi chytrý a chytřejší než já, kteří prostě postupně došli k maximalismu a já to prostě nemůžu ignorovat, jo, takže jenom pozor na to. Co se týče jako svezení na altcoinech, za mě jako super věc, jo, jenom prostě teď postupně, jak třeba Pepa Tětek z Bitcoinové vlastně komunity, poměrně známý, že jo, Stexec Josef, on si říkal předtím Crypto Josef, teď je Stexec, protože se víceméně otevřeně přihlásil k maximalismu, má takový Bitcoinový coming out, maximalistický, a spousta z nich prostě postupně konvertuje k maximalismu a já prostě minimálně to jako pozoruju jako něco, co jako dlouhodobě prostě můžou mít pravdu ti maximalisti, jo, a s tím prostě se musíme naučit jako nějak pracovat. Ale jak říkám, jestli začal bull market, tak na nějakých altcoinech se můžeme svíst a někteří to můžete vzít tak, že na tom jenom namnožíte prostě, že na to jenom namnožíte Bitcoin. Proč ne? Co píšete, přátelé? Spravedlejší projekt, shitcoinovej kanál. To kanál tam nabere nový význam. No, to by se... A ono by to, Gobo, nakonec mělo možná v tom bull marketu i větší sledovanost než můj bitcoinový kanál, protože pravda je, že lidi chcou hlavně jako vědět, co bude pumpovat příští týden, že jo? Ale to já nevím. To jako... Přátelé, ještě tu klimu příští rok pořešíme, zase jsem se tady orosil. Jasně, to by bylo, možná by to mělo fakt jako větší sledovanost. Přátelé, nepoděkoval jsem za donaty, viděl jsem, že jsem tady dostal $1.20 v Ethereu, bubli, Gradin 10 korun poslal a Odvárka je tu klasicky se svou postupkou. Děkuju moc, přátelé, připím na vaše zdraví. Určitě něco, co trumfne Ivana. Já jsem to tady řešil toho a Ivana Ontech. A on je pořád jako dobrý, on, hele, takhle. On v těch DeFi věcech jako fakt vidí budoucnost a na každém streamu ukazuje nějaký další projekt, který prostě může být super a já sám vlastně, já neumím se jako nějak rozhodnout, jako kdo vlastně má pravdu, jo, jestli ti maximalisti, nebo jestli on, který vidí prostě nějaký příběh za každým tím DeFi tokenem. Jako jestli, jak říkám, jestli z toho DeFi za rok, za dva něco bude a bude to fakt fungovat a budou to lidi používat, tak já budu rád, já zatleskám. Akorát, že prostě zažil jsem, jak jsem si nadšeně kupoval všechny ty alty 2017-18 a taky jsem tam viděl ten fundament a taky mi to všechno dávalo smysl, jo. A tak jasně jsem úplně viděl, že úplně jasně to je ta budoucnost. Dneska ty projekty jsou polomrtví, o jejich ceně se vůbec nebudu bavit a spousta z nich prostě už vlastně neexistuje. A to jsem měl poměrně velký štěstí, že jsem si nekoupil žádný skem, jo. Že jsem fakt jako se vyhnul nějakým podvodům, takže... Ještě Kuba tady píše, ano, kicom, prejdi těž na maximalismus, come to the dark side. Třeba si tam dojdu, jo? Nechci to takhle udělat, protože já k tomu sám mám ještě málo informací, abych mohl tady jako říct. Je to, řekněme, já té ideologii, to zní hrozně, ale jako rozumím tomu, rozumím těm maximalistům a Bitcoin je pořád věc, která mi dává největší smysl a říkám to tady vlastně skoro každý díl. Jestli si nakonec dojdu k maximalismu, tak to tady jako řeknu, ale upřímně řečeno pro mě teďka jako pro nějaký jako mediální zdroj, nebo já jsem jako teďka nějaký jako médium,
smyslu jako ne jako Jolanda, jo, ale prostě jako audiovizuální médium, tak je pro mě lepší být určitě jako otevřený a pokrývat všechny ty projekty. Ale pravda je, že by se mi to třeba mohlo vymstít v tom, že kdybych tady pokryl nějaký, představte si, že bych tady udělal nějaký video na YFI, ono by to hrozně vypumpovalo, pár lidí by se na tom spálilo a pak by se ještě navíc ukázalo, že to byl podvod, že to byl scam, jo. Tak to jako by nebylo úplně dobrý pro reputaci tady toho kanálu, že jo, prostě. Takže na to si musím dávat pozor, no. Proto jako kdokoliv mě vždycky osočí z toho, že tady propagují nějaký skemy, což už se mi taky stalo v bitcoinové komunitě, tak jsem se ptal, co jsem za skem propagoval, protože nevím o tom, že bych tady propagoval nějaký skem. Propaguju tady velmi spekulativní projekty, ale nemyslím si, že by to byly skemy, nebo aspoň jsem to jako u ničeho neodhalil. Aspoň pokud se teda budeme bavit o těch třech věcech, co mám já, a to je prostě Ren, Link a Polkadot, to prostě podvody nejsou. Uvidíme, co Chainlink. No, přátelé, dost bylo řečí, tady se chci jenom podívat, podíváme se na ten Earn Finance, jako jenom na jeho minulost, to skutečně, no, jestli je tam tříměsíční graf. Ono to nemá tak dlouhou historii, ale on to nikdy nestálo tak málo. Já se musím, přátelé, podívat, co to vlastně je. Přitom ten graf není delší než vlastně asi měsíc to má, že jo, od srpna. Jablková štrůla se ptá, kde se dá koupit Polkadot. Myslím, že je na... Bo já jsem kupoval na Huobi, je na Krakenu a už je i na Binance, pokud vím. Jo. OK. Zatele, já jsem minulej týden říkal, že... Nebo jsem dával takový status na Facebook, že se chystá ohlášení Jeroma Paula z Fedu. Vlastně... že jo, šéfa Fedu, a že čekám pumpu v nějakých 15-20 nebo v 16-20, kolik on měl vystoupit. A prdel byla, že ta pumpa tam fakt přišla. On měl nějaký to prohlášení a v podstatě v moment toho, kdy on tam byl, tak chvilku na to Bitcoin vyletěl na 11 600, pak se to ovšem jako sesypalo. A o čem to prohlášení bylo a proč je to pro nás důležitý? Tam jde v podstatě hlavně o to, že... on vystoupil, tady mám na to trošku jako delší článek, který rozeberu, s tím, že srámo, děkuju za 50 korun. Změnili přístup k inflaci. Už jim prostě nebude jako vadit, už jim nebude vadit tak vysoká inflace, respektive oni by stále jako chtěli 2%, oni pořád tu ekonomiku jako směrují na to, aby měla 2%, ale už ne jak kdyby každoročně 2%, ale v průměru za nějaký období. A myslím si, že to období ani jako nějak speciálně jako nespecifikovali, jo. Prostě neřekli za jak dlouho, i když Fed má, myslím, nějak něco ve smyslu takových jako 5 letek, jo, že vždycky má to období, kde chce mít tu inflaci nějak, a teď vlastně řekli, že v průměru to má za to období být 2%. Co to znamená v praxi? V praxi to znamená to, že pokud jeden rok naměří inflaci 1%, tak budou vědět, že pro příští rok chtějí udělat to cílování na 3%, aby to v průměru dalo 2. No, můj tip je, nebo to, co jsem se tak jako vyčetl ze všech tady těch článků, asi hlavně tady v tomto, který se jmenuje Pane Paule, pokud chcete větší inflaci, tak dejte lidem peníze. Je to trošku taková jako glosa, nebo takovej sloupek, nebo jak to nazvat. Napsala to tady Francesco Pola, což je vlastně komentátorka Coindesku. S tím, že ono to prostě není tak jednoduchý dostat tam tu inflaci. Oni to nemají vlastně moc jak udělat. Oni zaprvé si vystřídali skoro všechny náboje, které měli. A teď mají úrokové sazby na nule. Takže pokud s tím už nic neudělají, že jo? Jako, oni do záporu jít nechtějí. Dřív nebo později to možná zkusí mimochodem. Takže uvidíme, jestli skutečně sníží úrokové sazby na nulu. A tam jde spíš o to, že nakonec možná budou chtít udělat něco fakt jako ve smyslu těch jako vrtulníkových peněz. Oni dneska, když přes kvantitativní uvolňování poskytnou těm bankám tu likviditu,
tak ty banky ale přes půjčky musí dostat zase jako těm lidem, jo, přes různé hypotéky a tak. Jenže to jsme tady řešili mockrát, on už to nikdo nechce. A přitom jako dneska už jsou ty půjčky fakt jako strašně levný, jsou tam strašně malý procenta a nikdo už to nechce, všichni už ty půjčky mají. Takže ten problém je tím pádem v tom, že ty peníze se prostě nedostávají do té ekonomiky. A ta keynesiánská ekonomika víceméně ještě pracuje tady s tímhletím, což je velocity of money. Tohle je vlastně M2 money stock, to znamená peníze v oběhu. M2 jsou vlastně že jo, bankovky, mince, peníze na účtech a spořící účty. Jo, to je myslím M2 money stock. A vidíte, že letos v roce 2000 tady padla úplně ta velocity. To velocity znamená, jak ty peníze cirkulují v tom oběhu. A v tom roce 2020 se stalo, že ty peníze se prostě jak kdyby trochu zastavily, nebo oni samozřejmě úplně nestojí, jo, ale jim prostě neproudí tou ekonomikou, jak by chtěli. Prostě ono to v podstatě znamená, že lidi neutrácejí, že sedí na penězích. A když neutrácejí, tak se to nemůže ani moc jako projevit v té ekonomice, že by někdo zdražoval nebo zlevňoval. Já si myslím, že i ta inflace tím tam víceméně sedí prostě pod tím jejich inflačním cílem a teď oni zkouší kde co všechno, aby jako tu inflaci udělali. A máš tam kameru? Kde mám kameru? Já se dívám do špatné kamery, že? Asi, jsem debil. Nebo co myslíte, přátelé? Že se dívám do špatné kamery? Teď nevím, na co mě upozorňujete úplně. Jo, ještě terminovaný vklady. Jo, obrázek není vidět. Aha, sorry. Jsem idiot. Takže nějak takhle. Teď jsem posunul něco úplně jiného. A ne, přátelé, všechno špatně. Jdešte. Lepší. Jo. Omlouvám se. Ale tady to vidíte, jak to spadlo prostě úplně dolů, to znamená ty peníze se nehýbou. A myslím, že v rakouské ekonomické škole, pokud vím, tohle to není úplně takovej problém, ale keynesiánci prostě s tím problém mají, no. Teď si to musím spravit. Zas už něco. No, a myslím, že dobrý. Ještě trošičku. Tak, super. Možná to udělám, kdybych to udělal takhle. Ale to tam taky neuvidíte. Hele ne, každopádně to, co jsem vám chtěl ukázat, jsem vám ukázal. A teď si nepamatuju ještě, co tam psala. Jo. Je vlastně vtipný se myslet, že tím, že oni když si zvednou ten svůj inflační cíl a řeknou OK, tak už prostě nebudeme cílit na tento rok na 2%, ale budeme to cílit na 3 nebo 4, tak oni to jenom prohlásí, ale nic se jako nestane. Oni musí mít nějaký nástroj, kterým by to udělali. A na to, aby zvýšili inflaci, jak jsem říkal, prostě vyčerpali si ten nástroj těch úrokových sazeb, no a pro ně jako nejjednodušší prostě tisknout další a další prachy a poskytovat těm bankám, protože nějaký efekt to mít bude. Ale samozřejmě, že největší efekt to bude mít na to, že porostou akcie, že poroste všechno, kde ti chytřejší lidi ty peníze budou umět zaparkovat, protože se to nedostane do té reálné ekonomiky. A to je víceméně o čem je tady ten komentář té Francesco Poli, která vlastně říká, že největší problém centrálních bank dneska je, nebo to, co oni by vlastně potřebovali, dát peníze přímo lidem. Pak by tu inflaci jako stvořili, jo? Protože prostě lidi by všichni dostali peníze. To dneska může udělat v Americe jenom kongres, který prostě rozhodne o těch různých finančních dotacích a stimulech a každá rodina dostane a tak. Ale vlastně ke konci toho článku tady píše, že Keynes z hrobu posílá zprávu všem těm jako politikům a lídrům, že pokud chtějí zvednout inflaci, tak prostě musí dát ty peníze jako přímo jako kdyby těm koncákům, jo? Těm jako koncovým, prostě těm lidem, kteří to potom budou utrácet. Protože v okamžiku, kdy to funguje tak, jak to funguje dneska, přes ty banky, no tak to prostě všechno skončí v těch spekulativních nákupech, že jo? Nebo všechno ne, ale velká část, oni část skutečně rozpůjčují, ale jak jsem říkal, už ty půjčky prostě nikdo nechce.
A dojde k tomu, dojde zřejmě k tomu, že prostě budou dál a dál navyšovat to množství těch dolarů, budou prostě posílat další a další likviditu a dlouhodobě tohle to prostě vede jenom jako do scénáře jako Zimbabwe, že jo. A já vím, že tam všichni jakož sedí velice inteligentní lidi v tom Fedu, ale i oni sami musí vědět, že vlastně, že jsou dost prdeli, protože nemají moc nástrojů na to, jako co by s tím dělali. Třeba Bank of Japan zvedla taky svůj target z 1% na 2% a po nějakých 6 letech se ukázalo, že i když zvedli ten svůj target, tak to nemělo vůbec žádný efekt, protože se jim to prostě nepovedlo. A navíc, a tady, jakože ta schopnost těch bank je prostě limitovaná tím, jaký mají nástroje. A další věc, k čemu tam dochází, je, že oni, když to chcou jako nastimulovat tím směrem, který potřebují, tak to nějak udělají, ale aby to mělo efekt, tak musí použít fakt ty velký, řekněme, nástroje, že jo, to jsou ty money bazookas, a prostě rvou do toho tu likviditu úplně vrchem spodem a ono to třeba nic nedělá a najednou máte inflaci na 10% a nikdo neví pořádně proč, protože se to prostě projeví až po delší době. A teď je velká otázka, jak moc jako v pohybu bude vlastně ta americká ekonomika teďka na podzim a na jaře, jaký bude vlastně jejich HDP a všechny tyhle ty věci a jak, jako jestli to vůbec jak kdyby rozhýbou a nevím, co budou dělat s tím, když prostě nemají, když nemají nástroje na to poslat si tu inflaci tam, kam oni potřebují. Proto se momentálně taky hodně mluví o tom, ten článek už nemluví, ale v podstatě to, že ona tady říkala, že nemůžou dát ty peníze lidem, že nemůže centrální banka rozdávat peníze lidem, to jsou takzvané helicopter money, o kterých mluvil třeba i Milton Friedman, a to byl poměrně jako konzervativní ekonom, že jo, monetarista, tak i ona navrhoval vlastně i takovýhle řešení, že by teoreticky šlo vlastně použít pro nějaké rozproudění ekonomiky, že by se v podstatě teoreticky zhazovaly ty peníze z vrtulníku, což samozřejmě jako my na to žádný normální nástroj nemáme. Ale zřejmě právě s tím příchodem těch kryptoměn, těch centrálních bank, těch CBDC, těch Central Bank Digital Currencies, ty banky budou schopny to udělat. A podle mě to bude úplně jako závěrečný fakt jako hřebík do rakve pro fiat měny. Protože všichni dostanou nějakou státní aplikaci na peníze, kterou bude prostě spravovat přímo Fed a jednoho dne se prostě probudí a budou tam mít peníze od Fedu poslany, tak budou nakupovat, protože to je samozřejmě úplně ultimátní nástroj pro řešení té inflace, no ale my nemáme žádný finanční perpetuum mobile, že jo. A navíc ten Fed bude moct dělat takové věci, jako že pošle peníze třeba jenom na nějaký segment trhu, třeba řekne, posíláme peníze, ale nemůžete to utratit za benzín. Jo, prostě benzín ne, musíte si, a ne cigára, a ne chlast, jo, budete si na to kupovat jenom potraviny, takový, takže to si myslím, že oni budou jako schopni udělat, no, a teď je otázka, jak to dopadne. Máme na to nástroj, armáda České republiky bude kupovat nové vrtulníky. No tak my máme, že jo, tak máme taky teďka takový různý zajímavý pokusy, jakože a máme, nevím, jestli už je schválený ten rozpočet, každopádně, že jo, má být prostě 500 miliard a do toho ještě vymysleli, že prostě všem důchodcům dají něco, čemu říkají rouškovné, 5 000 korun, protože prostě budou volby, to je naprosto evidentní a to já nechci moc zabývat do politiky, ale ať už prostě tu současnou garnituru máte rádi nebo nemáte rádi, tak musíte objektivně vidět, že to je prostě kupování hlasu, jo? Že se prostě všem rozdá 5 000, protože a no, to je prostě humor, no, to je... Na to nemusím mít Einstein, že jo, prostě abych to odhalil, to prostě je naprosto evidentní. Rouškovné. Jakože těch 5 000 mají na to, aby si našli roušky na podzim, jo? Nebo... No, jsem zvědavej i na volby, ale jak jsem říkal, nechci z toho tady dělat politický kanál, takže pojďme radši od toho pryč, nicméně, jo, hele, přijde mi, že všichni už nikdo neřeší ten dluh, to už se neřeší, mám pocit, že už prostě všichni přistoupili na to, že se to ani nikdy nezaplatí, takže jestli teďka jestli nasykáte 5 000 na každého důchodce, nevím ani kolik to vychází, miliard, patrně jako hodně, ale, nebo... Je to v miliardách? To by mohlo být, a to asi bude v miliardách, co? Pro všichni ty důchodce, nebo je to jenom v milionech? To je jedno, to říkám, to už je úplně jedno, když tam máte sekeru 500 miliard,
tak už tomu něco můžete přihodit, protože on to nikdo neřeší ani, že jo. Prostě jako lidem je to vcelku jedno, lidi neví, jak to funguje a že se vlastně zadlužujou ty další generace, to nikdo nechce slyšet, hlavně, že bude tečka, hlavně, že teď dostaneme nasolený na Vánoce. 15 miliard to vychází, jo, to rouškovny. Ale jak říkám, to už je jedno, něco tam přihodíte, prostě budou volby, tak tam něco, osolte to. 15 miliard, no, to je pěkný, to je pěkný. A ano, Klimtofan to aj píše správně, jasně, že už to nikdo nezaplatí, vytlačení penězí se vezme hodnota lidem z účtou a presune k tým, který za vytlačeně peníze dávají. Ani mě to neříkej, už jsem z toho zase vytočený. Každopádně, vlastně svým způsobem Jerome Powell, šéf Fedu, je takovej náš hlavní jako markeťák pro Bitcoin, protože i díky němu a díky tady těm všem věcem, který prostě Fed dělá, a Fed byl poměrně ještě konzervativní a samozřejmě, že jak uvidí Česká možná taky, ale Evropská centrální banka, když uvidí to, co dělá Fed, tak začne hned opisovat, jo. Oni nikdo moc neví, co s tím mají dělat, takže já myslím, že budou opisovat u Fedu a taky ohlásit něco podobného. Ale co jsem to chtěl říct, no nikdo už prostě, chtěl jsem říct, že to, že Jerome Powell je takovej náš CMO, Chief Marketing Officer pro Bitcoin, protože i díky tomu se to prostě dostává do mainstreamu a to vidíte, že třeba někdo, že třeba Fed něco tweetne nebo tweetne něco Mnuchin, minister financí a okamžitě jsou pod tím jako komentáře od bitcoinerů, jakože prostě kupujte bitcoin a tak a oni v podstatě nám dělají jako úplně největší reklamu tou politikou monetární. Jako mě by zajímalo, jestli oni teďka jako tuší, co dělají. Nebo jako jestli se tam sejdou a teď si řeknou, jo, potřebujeme to takhle, tak to uděláme takhle. Já si myslím, že to je takový hádání, takový vaření z vody, jako jak to přesně udělat, aby tam tu inflaci dostali. No. Zdravím pána vesmíru. No, jsem zvědavý, jak to bude vypadat dál. A samozřejmě začali teďka i v souvislosti právě s tím Fedem a jinýma okolnostmi vycházet poměrně jako predikce, že jo, zase klasicky na Bitcoin, nebo spíš nějaký dlouhodobý pohledy, který nám tady v té komunitě se určitě budou líbit, jakože bratři Winklevossovi prostě říkají, že jako takovej hedge proti dlouhodobé inflaci Bitcoin teoreticky skutečně může dosáhnout třeba jako $500,000 a že jo, prostě jasně, musíme je brát za rezervou, protože mají burzu, na které se to obchoduje, takže oni chcou jako vyloženě natáhnout samozřejmě lidi, kteří tam u nich budou obchodovat, ale já si myslím, že oni dva skutečně jako Bitcoinu fundamentálně věří, že to není prostě od nich jako z jejich strany jako kalkul. A vlastně tady celý ten dokument mám před sebou, vlastně jako kdyby případ, kdy Bitcoin dosáhne $500,000, poměrně se tady vlastně oba dva bratři docela hodně rozvykládali. Je to docela dlouhý článek, když ho takhle proletím, vidíte, že je to vlastně, to tak odpovídá zhruba takovému rychlému přehledu, co právě třeba píše Josef Tětek, proč to říkám, protože to taky vzali tak jako z gruntu, a vlastně co jsou peníze, že zlato a v podstatě i ropa vlastně částečně fungují dneska ve světě jako peníze, rozebírají tam, že jak to fungovalo posledních 75 let, jak se z dolaru stala vlastně světová měna a pak se tady rozepisují o tom, kde je dneska ten problém. Neustálý prostě kvantitativní uvolňování, aka tisknutí peněz, prostě různý stimuly té ekonomiky, celosvětový dluh a tak dále a tak dále a rozebírají vlastně v tom dokumentu i jak vlastně postupně roste ta zásoba těch peněz, takhle vypadá vlastně balance sheet Fedu, pro tady vidíte, že v roce 2020 extrémně narostl, to znamená, že Fed nakupoval za peníze, které nikdy neměl, takže to vlastně všem naředil. Akorát, že pořád ta Amerika má fakt jako velkou výhodu v tom, že tím, že oni to v podstatě ředí pro celý svět, že jo, nějakých 60-70% toho světového obchodu je s americkým dolarem, tak ono to prostě není tak vidět, no, a bude to trvat, než se to propíše. Ale i tak to nemůžou dělat do nekonečna, prostě jako lidi jednoho dne řeknou, že už na to serou, že jo, a ten Bitcoin je prostě jako jednoznačná cesta. A o tom je v podstatě celý tenhle ten článek. Že to nejde dělat do nekonečna, že si vlastně zavařili na nějaký dlouhodobý průser typu jako Zimbabwe. Teď tady dokonce navrhujou, jak kdyby co s tím, nebo jaký jsou ty možné cesty.
tím, že oni by prostě mohli, vzhledem tomu, že jsou Spojené státy zadluženy, tak by mohli udělat nějaký hard default ve smyslu, my to platit nebudeme. My to prostě nezaplatíme. Což je samozřejmě nebezpečné, je mohlo by to rozpoutat i nějaký jako konflikt. A pak nějaká střídmost nebo prostě úsporné opatření, to znamená, to by chtělo dlouhodobě nějaký politiky, kteří budou šetřit a z toho dluhu se postupně vyplatí, to nikdo nikdy neudělá. To nikdo nikdy neudělá, protože všichni ti politici nakonec chcou utrácet a chcou jako těm voličům darovat vlastně peníze svým způsobem, tak aby byli znovu zvoleni. To znamená, nikdy se tam nedostane nikdo, kdo by jako nějak rozumně dělal nějaký úsporný opatření. A nějaký soft default, což v podstatě znamená, jako postupnou jako devalvaci toho dolaru a tisknutí dalších a dalších peněz, což v podstatě ta cesta, kterou oni si zvolili přes tu inflaci a tak dále. Hele, poměrně jasné vyjádření tady i v grafice od těch Winklevossů, i s tím, že třeba oni se tady trochu pustili i do toho, proč nemůže být třeba ropa, vlastně takový jako světový platidlo, s tím, že jsme teďka třeba viděli různé výkyvy na té ceně taky, že jo, během covidu. Problém se zlatem, oni tady vidí ten, že oni jsou fakt jako trošku vizionáři s tím, že by skutečně mohli jsme těžit jednou zlato na těch asteroidech, což já jsem celku takový futurista taky, ale prostě nemyslím si, že by to bylo v dohledné době, jo, prostě pojďme si říct, že těžba na asteroidech je, já nevím, jako za 50 let snad nejdřív, ne, spíš tak za 100, nedokážu si to vůbec představit, vzhledem tomu, že nemáme ani nadzvukový letadla, jako dopravní, tak si nejsem úplně jistý, jestli brzo budeme těžit jako na asteroidech, ale asi zlato je super uložitel hodnoty vyzkoušený jako časem, ale pravda je, že jako platidlo do obchodu to prostě není. Prostě ty rohlíky s vlašákem si za to prostě nekoupíte. No. A teď tady prostě odpovídá to, co je teda odpověď, a ta odpověď je prostě jako Bitcoin. Tady je to ještě pěkně zhrnutý vlastně v tom článku. Se podíváme, jestli jsem řekl všechno, co jsem chtěl. Oni v podstatě ukazují na to, že už teďka i třeba, ne třeba přímo, ale přes ty banky, prostě Fed nakupuje ten dluh od ministerstva financí amerického z natištěných peněz, takže stát se vlastně může zadlužovat do nekonečna, ale jako historicky víme, že se to nikdy úplně jako nepovedlo. Mimochodem, Pepa Tětek napsal poslední část té své série, která vyšla na Alze. Ta poslední část se jmenuje, myslím, Odluka peněz od státu. Zahradím to do Coin Espressa v tomto týdnu, protože se tomu chci povinovat možná trošku možná víc. Nebo hele, upřímně, já jsem to totiž, já to mám rozečtený, ještě jsem to nedočetl, takže jsem to ještě na dnešek nezařadil, ale zařadím to určitě brzo do Coin Espressa. A že píšou vlastně i v tom dokumentu, že i před tím covidem prostě ta vláda rozhazovala peníze neuvěřitelným způsobem, jak ožralej námořník, tady píšou, různě jako zmenšovali daně, takže to ani nemají kdyby z čeho zaplatit, tiskli peníze jako banánová republika a navíc se taky jako zhoršuje ten poměr amerického dluhu vůči HDP. Ono je asi jako blbý, když se vám zvětšuje dluh tak, že ani ta vaše země to jako nevyprodukuje. A za chvilku nevyprodukuje dost možná ani to, aby vydělala jen na ten úrok. No a to už je potom jako velmi špatný. I když tomu má Amerika, pokud vím, ještě docela daleko. Ale některé země už to mají tak na hraně, že vlastně to HDP neodpovídá ani snad tomu úroku. Myslím, že taková Británie s tím má nějaký problém. A to teďka kecám, teď nejsou si jistý. Proč ropa ne a proč zlato ne, to jsem říkal. A prostě oni označili Bitcoin jako přirozený peníze internetu a s tím, že Bitcoin prostě tenhle ten souboj vyhraje. A já si to myslím taky a hlavně si myslím, že to vlastně docela jednodušší v tom, nebo dá se to jednoduše zhrnout tak, že prostě na ten trh vstoupil úplně nový hráč, na ten trh peněz, ten hráč se jmenuje Bitcoin a je ve všech ohledech lepší než ten současný fiat. Jasně, že mu můžeme vyčítat nějaký pomalý platby a tyhle ty věci, které jdou prostě časem technicky vyřešit, ale jako ten store of value, jako to digitální zlato, jako ten uložitel hodnoty, je to nesrovnatelný v podstatě s čímkoliv, jo. A s fiatem už úplně. Jako jediný, kdo se vlastně kdo se s Bitcoinem může srovnávat jako zlato, kvůli tomu, že má tu historii, ale jako spořit si do fiatu dneska, když víte, jako co se s ním děje, já jsem jako hodně rád, že jsem jako objevil Bitcoin, že v něm můžu spořit. Kryptofan mi píše, že nemám správně srovnaný ten rámeček.
Já se ti omlouvám, kamaráde. Je to lepší? Jsem si to totiž jako rozhodil, že jo? Prostě tak se omlouvám. Už je to lepší, co? Doufám. Jo. Takže to jsem taky prošel. Tady, kdybyste chtěli náhodou si přečíst ten článek od těch Winklevossů, tak vám to hodím do chatu. Jo, takže tady je to, to je přímo jak kdyby blog Winklevossů, kde oni tohle to sepsali. Si opravdu reálně nehraješ, si informuješ, díky, že se takhle rozhodl, skvěle. Ada, Cardano, ta Cardano drží, má, je to pro mě taky jako spekulace. Já si prostě pořád myslím, že jako Bitcoin je prostě jednička a nemyslím si, že by ho v dohledné době mělo jako něco překonat. Jestli ho třeba market capem na chvilku přeskočí Ethereum, to se jako klidně může stát, pokud celý DeFi bude jako hodně přespekulovaný a pojede to, tak klidně se může stát, že na chvilku jako kdyby uvidíme, že první kryptoměnou, co se týče tržní kapitalizace, bude chvilku Ethereum. To se může stát, ale ani tak to pro mě nebude znamenat, jako že by Bitcoin nějak selhal, jo? Nebo že by to pořád nebyla jednička. Jako udržitel hodnoty je to pro mě pořád určitě jako jednička. Mám si dát krykl do obrazu? Je to víc cool? Musí být až tady. Jo, dobrý. Chce mi zavazet toho pivka. Teda u té myšky. Co píšete? Posledně jsem se moc nevěnoval tomu chatu, takže se chci podívat, jestli máte nějaké i zajímavé dotazy. I když vlastně můžeme to udělat i takhle. Já jsem to tady udělal v tom rozpisu tak, že já ještě teďka dojedu ještě něco k tomu Fedu a pak se ještě podíváme na to logo a pak bychom dali nějakou jako sérii otázek a odpovědí, pak se vám budu možná věnovat víc. No tady píšete názor na YFI, to je tohleto. Teď jsme to tady před chvilkou řešili. Můj názor je, že já pořádně nevím, co to je, nemám to načtený a je to prostě další z mnoha DeFi věcí, které já prostě už nestíhám sledovat a upřímně si řekněme, že vás to teďka zajímá jenom proto, že to tak brutálně vypumpovalo. A mě třeba jako trochu taky, ale jak říkám, já nebudu honit jako pumpy v okamžiku, když, nebo respektive nebudu honit altcoiny, když už jsou po pumpě. Jo, to prostě nevím. A jestli to teďka kupovat za tyhle ty ceny, no. Stejně si nemůžete, nebo já určitě si nemůžu koupit celý, takže tam ten efekt jako je, že nemůžu mít celý YFI, když jich bude jenom 30 tisíc, takže počkáme, než se to vyspekuluje úplně. Hele, uvidíme, jestli to prostě nebude jako bublina, jo? Podíváme se za pár dní na ten graf. Podíváme se. Přesně tak, nedá se prostě, jako ten, tady to píše CryptoFan, nedá se prostě stihnout 6700 coinů, které jsou dneska na CoinMarketCapu, jo? A to teď bude pumpovat tak náhodně a vy se mě pořád budete ptát, co je tohle, nevím, jako u většiny věcí fakt nevím. A sem tam se třeba něčemu budu věnovat, ale pořád bych se chtěl asi na podzim víc věnovat Bitcoinu. Tohle jsem okomentoval, jasně, takže Winklevossáky se vám tam hodilo. A ještě když jsme u těch bullish zpráv, Fidelity Investments, teď nevím, jestli to tady mám, ale Fidelity Investments vydali takovýhle dokument, že má Bitcoin vlastně nakročeno stát se, že to aspirující jako store of value, to znamená udržitel hodnoty jako celosvětový. Vyšlo to, myslím, už je to nějakých jako 14 dní, i když teďka to hodně proletělo tím kryptoměnovým prostorem. To je jejich pohled na to, proč Bitcoin, proč je to prostě... Hele, zase to musíme brát jako s rezervou, protože oni chtějí, aby to u nich ti investoři nakupovali. Takže tyhle ty firmy, jako jsou prostě Winklevossovi, Gemini, budou vždycky jako bullish na to, co jak kdyby prodávají, že jo? Nebo na to mají prostě založenou svoje živobytí. Takže, ale jo, ale samozřejmě všechno, co třeba ti Winklevossovi psali, mi jako smysl dává a není to tak, že bych si myslel, že je to od nich jako lacinej marketing a vlastně Fidelity Investments to mají úplně stejně. Tady v tom dokumentu mají různý názory, třeba od Briana Kellyho, že je to prostě největší inovace od vynálezu podvojného účetnictví, to je zajímavý srovnání, to jsem ještě neslyšel. A
proč vlastně spousta lidí teďka k těm kryptoměnám má ten pozitivní vztah a zase znovu prostě dokola všechny ty věci, vzácnost, bezpečnost toho protokolu, to, že to prostě už funguje 11 let bez nějakého výraznějšího problému. A tady mimochodem, to mě tady zaujalo, to vyjádření Satoshiho Nakamoto. Možná by bylo dobrý si nějaký bitcoiny obstarat, jestli si dostatek lidí bude myslet, že jestli si dostatečné množství bude myslet to samý, tak se z toho vlastně stává sebe se naplňující proroctví. No, to je možná jedno z nejpřesnějších vlastně vysvětlení Bitcoinu, proč se to tak jak kdyby chytlo, protože, nebo ne proč se to chytlo, ale proč tomu tak roste ta cena. Prostě když tomu narrativu, aby jsme dodrželi použití našeho slova, když tomu narrativu uvěří velké množství lidí, tak je to sebe se naplňující proroctví a teď jde jenom o to, jestli ten Bitcoin na to fundamentálně má, aby mu věřilo tolik lidí. A aby byl důvod mu věřit, aby tam ten fundament byl. A on tam prostě je. Tím, že ten protokol je tak extrémně bezpečný, že tam funguje ta herní teorie, že prostě všichni jsou motivovaní vlastně tomu Bitcoinu jako přispívat, protože není žádný důvod ani ten Bitcoinový protokol napadat, protože se to prostě ekonomicky nikomu nevyplatí. A já z toho dlouhodobě ani nemám moc strach, jak se vždycky straší tím, že Číňani do toho vlítnou a tak. Přitom jako myslel jsem jako čínskou vládu. Přitom se ukazuje, že se zřejmě i část těžařů bude stahovat z Číny, protože v nějaké té oblasti jim tam zrušili ty dotace na tu těžbu a oni půjdou jinam. Ti Číňani tu těžbu v té Číně dělají hlavně kvůli tomu. A v podstatě výhradně kvůli tomu, že je to tam levný. Miner chce jednu jedinou věc. Levnej proud a přístup na internet. Přístup na internet si v podstatě pořešíte vždycky, i třeba přes nějaký satelit nebo LTEčko, nebo to si myslím, že už dneska vyřešíte v podstatě všude na planetě s nějakou i rozumnou latencí. Ale chcete levnej proud. A oni jsou všichni v té Číně, protože tam levnej proud v těch různých místech jako dotovaný. Já si nemyslím, že by to bylo kvůli tomu, že se tam jako čínská vláda rozhodla jako těžit Bitcoin. Jo, jsou taky různé jako spekulace. Nemyslím si. Jo. Pojďme zpátky na ten dokument. Jasně, takže Satoshi. O tom, že třeba tady píše Brian Este, že je to jako extrémně likvidní ten trh, že jo, s Bitcoinem. Prostě nikdy se to nezastavuje, nikdy to nespí. Je to daleko třeba použitelnější pro nějaké obchodování, než i třeba obchody se zlatem, který prostě o víkendu neuděláte. Ale to je taková, už jen takový jako detail. Ale tady jsem viděl ještě nějaký jako vyjádření, které bylo... No, tohle to je... Tady píše... John Vincent z Wacom Capital Management. Nemusíte být PhD, abyste pochopili, že množství dolarů se zdvojnásobilo, zatímco nabídka Bitcoinu je poloviční. No, to možná nemusíme být PhD, ale tohle to není pravda. Tohle to se nestalo. Nezmenšila se nabídka a já jsem to tady možná se taky několikrát tady jako přeřekl, když jsem, ona se nezmenšila nabídka, že nabídka Bitcoinu je furt stejná, ale přibývání nabídky, ta monetární inflace, ta se zmenšila na polovinu. Takže možná nemusíte být PhD, ale tady to vyjádření toho Johna Vincenta je fakt jako blbě, jo, jako množství Bitcoinu se skutečně jako, není to tak, že by lidem jako zmizely coiny v peněženkách. Což dělá taky nějaký ten DeFi coin, že jo? To mi někdo taky psal, to jsme tady řešili, to byl ten Ample Fourth, nebo to, ten jak kdyby upravuje to množství těch tokenů podle toho, kolik stojí, takže se vám jako různě mění množství těch mincí v peněžence. A to je přesně něco, čemu jako já nerozumím, tak si to nekupuju. No, Ample, no, jo, jo. A vy chcete link na ten dokument, že? To je přímo z Fidelity Investments, tady vám to hodím. Dušan Kukačka píše, co mi ukazuješ zprávy a grafy, co podporují krypto? Existuje i nějaká konstruktivní kritika? Nepočítám, že tím nezaplatím v Lidlu? Nebo jsou jen samé výhody? Těch kritiků Bitcoinu je pořád jako dost? Ale když se podíváš na ty jejich prohlášení, tak často neví, jak ten Bitcoin ve skutečnosti funguje, takže ho mají načtené jenom tak povrchně, protože mám pocit, že kdo si Bitcoin načte a kdo Bitcoin skutečně pochopí, děkuju Golden Pocketu za půl Litecoinu,
A ještě vidím, že mi Bitcoin fanatik poslal $11 dřívnou později každý správný hodler Bitcoin maximalismu, je to však cesta plná trní, kamení a shitcoinů. Je to možný, že se tam taky dostanu. O čem jsem to teďka mluvil, přátelé, jsem to zase zapomněl. Jo, kritika. To jsem tady taky jednou zhejtil, myslím ty hospodářky nebo lidovky, kde dokonce šéf-redaktor psal některé věci, které prostě jako evidentně nebyly pravda a neměl to správně, nepochopil to, pár lidí to prostě jak kdyby nepochopí. Co podle mě je pořád jako docela, řekněme, věcná kritika Bitcoinu, je, že pokud s ním chceš platit, tak to rozšíření na těch jednotlivých místech je prostě malý. Jo, prostě to si pojďme říct, že v tom reálném světě to skoro nikdo nemá nasazený, protože pro ty lidi je to poměrně složitý, nechtějí se vystavovat té volatilitě a tak dále. Ale to přijde časem úplně přirozeně, si myslím, že ti lidi budou chtít mít ten terminál na Bitcoin v tom obchodě, aby to tam ti hodleři z roku 17, 18, 19 mohli utrácet v roce 2025, kdy už to bude stát 500 000. Rozumíte, my potom budeme motivovaní to utrácet, teď úplně jako nejsme, ale já vždycky těm lidem jako se snažím říct, že jako teď je to prostě udržitel hodnoty. A oni no, se pořád mění ty narrativy, ty vole, tak jako je to platidlo nebo co to je. A akorát, že z těch ekonomických teorií vám postupně jako vypadne, že platidlo to bude, až přejdeme, nebo až se kompletně jak kdyby vyřeší ta Bitcoin jako udržitel hodnoty. Tam pořád teďka jsme, my jsme pořád ještě ta raná fáze, těch jako prvních hodlerů v podstatě, protože to má prostě 10 let, to není tak moc, že jo. A my ještě musíme zažívat ty výkyvy, tu volatilitu, a což je samozřejmě daný tím, jak je to malý, že jo, ten Bitcoin je hrozně malej, kolik to má teďka, kolik je ta tržní kapitalizace v tuhle chvíli. Já už ani nevím ty tržní kapitalizace. Celý kryptotrh má, Bitcoin má 215 miliard, to je prostě strašně maličko a celý kryptotrh má nějakých 372, takže zhruba dvakrát tolik. Takže, no a pak, víš co, možná je to docela dobrý námět na video, vyloženě jako kritika Bitcoinu, já sice něco takového mám jako problémy Bitcoinu, a dalo by se toho vymyslet asi víc a já možná i postupem času jsem jako kdyby poznal, co se ještě kritizuje. Určitě chci udělat úplně třeba solo video na tu ekologii, která se často kritizuje, že to neekologicky. A za tu dobu, co jak kdyby ten kanál dělám, tak jsem se i spoustu věcí dozvěděl třeba od Pavla Moravce, to pálení toho zemního plynu a využívání té energie, která by se jinak spotřebovala, vlastně respektive nespotřebovala, byla by k ničemu, tak se dá využít na těžbu Bitcoinu. A na to se dá udělat celý krásný jako díl a taky to začneš vlastně na té kritice toho Bitcoinu. Plus ta kritika samozřejmě a jsou poplatky v bitcoinové síti a rychlost těch transakcí, to jako je pravda, což zase řeší jako Lightning Network, která ale zase, tu zase můžeme kritizovat za to, že zatím není moc rozšířená. Já si prostě myslím, že to tak ještě chvilku bude, že to ještě nebude úplně jako rozšířená věc, že to bude jako nastupovat postupně, protože a to tak prostě je, ti lidi nemají tu motivaci to utrácet a já jsem dřív se za to styděl, ale bylo mi to trochu jako vyčítané, že co já jsem prostě za fanouška kryptoměny, s tím neplatím, ale pro mě je to fakt jako víc udržitel hodnoty a zjistil jsem, že to tak má spousta lidí, kteří se k tomu hrdě hlásí. Já vím, že třeba Kuba Hrycou to tak má, že to tak má kryptofan, že tady moji moderátoři, má to tak prostě ekonom, vlastně třeba Pepa Tětek taky to v těch článcích píše, že prostě hodling is using, jo. To, že my dneska to držíme, hodlujeme to, my to naprosto normálně používáme jako udržitel hodnoty, jo, a teď jde jenom o tom, že se nás na tom jako kdyby zhodne víc, ano, je to udržitel hodnoty, a kdybych ti chtěl zaplatit něco v tuhle chvíli, tak by to zřejmě bylo asi něco velkýho, protože si prostě tam, no, rozumíte mi, ne, že bych toho tak měl moc, ale to je dlouhodobý spoření, až jednou za 5, za 6 let, i kdyby nefungovala Lightning Network, a já si za to chtěl koupit auto, nebo byt, nebo něco, tak mě prostě nebude vadit, že tomu člověku přesunu vlastně několik milionů korun a bude to trvat 30 minut, jo, to není problém prostě. Alespoň tak já to teda vidím, no. Používám to tak, že občas pošlu nějakou transakci. Tady ještě vidím,
Já jsem tam taky udělám jako transakci, když potřebuju něco převést. Ono to zase teďka tak drahý není, kolik já jsem teďka dělal něco a poplatek byl. Já jsem to potřeboval rychle, takže jsem tam dal něco jako 20 korun, jo. Ale není problém dávat, dával jsem i třeba dvě satoši, akorát to prostě šlo nějaký 24 hodin, 18 hodin to myslím šlo s těma dvěma satošima na byte a prošlo to. Když na to nespěcháte, tak je to jedno, no to byla mají jako malá částka, ale když se ještě někdo ptal, jestli do Ostravy vezmu nějaký merch, Honzo, asi nevezmu, protože bych tam toho musel brát hodně. Možná něco, já vlastně ani nevím, jo přátelé, to jsem vám chtěl taky říct, Chaincamp bude, všechno je v pohodě, i to povolila krajská hygienická stanice v Ostravě, akorát je to myslím zalimitovaný, že tam může být maximálně 500 lidí, což by mělo být v pohodě, myslím, že ta akce neměla být snad pro víc lidí, akorát v nějakých jako těch přilehlých prostorách asi bude něco jako, prostě se tam budou muset nosit roušky a tak, prostě když nás bude jako nějak hodně přednášející, doufám během přednášky nemusí mít roušku, to bych se dost jako opotil, vzhledem k tomu, jak já se tady standardně potím, takže uvidíme. Na zdraví, přátelé. Lukáš Uhlíř ztracen. Asi má dovolenou, přátelé, asi má dovolenou. Jsem říkal teď manželce doma, Lukáš už nechodí, tak jsem mu asi něčím nasral, tak prostě, ale on, jsme si říkali, hele, tak prostě přišel moc krát a nemůžeme z toho dělat úplně jako nějaký standard automatický, takže třeba se jednou vrátí. Jo, Kuba Hrycov píše, udržitel hodnoty jednoznačně use case, spoření, vole. Přesně tak, já si to myslím taky, prostě zakázat Bitcoin nejde, to se nestane, spousta lidí, nebo co já vím, jo, možná je všechno, klacky pod nohy tomu nahážou, ale já mám někdy pocit, že se možná i možná se i zveličuje ten stát jako nějaký úplně strašný jako nepřítel, protože jasně, teď vidíme prostě, jak to vypadá v Bělorusku, ale já si prostě myslím, že ty západní ekonomiky, ty západní země už nedospěly do stavu, kdy ten stát je nemotornej, takovej jako pomalej, neefektivní, to jo, ale nemyslím si, že v některých případech je to jako úplně nějaký evil, jo, že to nějaký zlo, takže já si prostě myslím, že třeba, podívejte se, když dneska oni prostě se o tom baví tady s centrálníma bankéřema a jaký na to mají názor u nás centrální bankéři České národní banky? Nepomáhat, nekopat do toho, nechat to být. Hotovo. Žádná legislativa nevznikla ve smyslu zákaz Bitcoinu, zákaz kryptoměn. Že je trošku těžší jako v tom směru podnikat určitě. Jo, prostě je tam nějaká legislativa, musíte se s tím trochu jako kdyby prokousat, ale kdo chce nakonec si zavést kryptoplatby v obchodě, tak je tam prostě má a nikdo mu to nezakáže. Jo, prostě funguje to. Není to takový problém. Kuba Hrycov píše, nesouhlasím, stát je zlo. Já vím, jak ty to myslíš, jenom prostě si nemyslím, že je to jako černobílý. Je to není jednička a nula. Jo, že to prostě není jenom jako zlo nebo nezlo, ale tak já rozumím těm tvým pohledům, já tomu rozumím. Jenom ti říkám, že z mýho pohledu to není jako binární, jedna nula, protože máš prostě státy, jako je Rusko, Bělorusko, Čína a máš prostě státy, jako je prostě Česká republika, která je prostě jako relativně v pohodě. A já tě rozumím, nebo rozumím obecně v tom, že se to může zvrtnout a že z toho státu zase jako zlo bude, ale prostě není to černobílý. Někdo ty silnice postavit musí. No a Petře, tady by ti ale anarchokapitalisti hned řekli, že to vůbec není jako problém v anarchokapitalistickém jako uspořádání, ale to nechme být, protože já se tady nemůžu dostávat ani jedné strany, protože o anarchokapitalismu toho vím jako velmi málo. Některé ty myšlenky jsou ale super. No, hele, pojďme neřešit tady to. Třeba stát není zlo, je to o těch lidech, co ho vedou a o těch, co tam lidi volí. On to totiž potom problém... Víš co, tohle to nikdy neřekneš třeba o nějaké firmě, že je to jenom o lidech. Prostě já znám lidi, co prostě řeknou, ty vole, nasrali mě v Alze, už si tam nikdy nic nekoupím. A já bych mohl říct, to je o lidech. No, ale ti lidi vzhledem k tomu, že mají možnost jít jinam
A tak to budu zkusit příště do mólu, nebo někam jinam, než naserou v tom mólu. A samozřejmě je to vždycky jako trochu o lidech, jenže problém u, to, u státu je problém ten, že on v podstatě nemá konkurenci. Vy si prostě nemůžete vybrat, jestli na ten úřad půjdete nebo nepůjdete, nebo jestli půjdete na nějaký jiný. Máte přidělenou úřednici. A když je to prostě paní, která se vám třeba nelíbí, nebo se nechová pěkně, tak s tím vůbec nic neuděláte. Ale pojďme neřešit anarchokapitalismus, protože, nebo obecně tyhle ty věci, protože já tomu moc nerozumím, jo? To, na to tady třeba nějaký host bude jednou. Jinak tady někdo, Štěpán tady píše, Alza je top, já mám Alzu taky rád, já jsem to jako ukázal jako nějaký příklad, jak je hrozně jednoduchý v tom konkurenčním prostředí prostě ztratit reputaci hrozně rychle, jo. A i třeba pizzerka, prostě jednou vám pizzerka vám doveze hnusnou pizzu a vy všem svým kamarádům řekne, že ta pizza byla hnusná a oni by mohli, a někdo bude argumentovat, je to o lidech, třeba byl blbej kuchař, ale vy už ten příště ten rozvod z té pizzerky neuděláte, protože co když tam zase bude ten blbej kuchař, no. Pojďme dál. Se tady zase vrtám v nesmyslech. Ten Fidelity jsem vám tam hodil, ten dokument, ten odkaz. Teď si nejsem jistý, tak ho tam radši hodím ještě jednou. Takže tam máte ten Fidelity Investment Thesis. Chainlink 17. Bitcoin stále 16,5. OK. To možná se bude ještě dneska hodit na Teslu. Graf, i když proto už, tam už neexistuje ani technická analýza pro Teslu. Ale funguje jiná, funguje fundamentální. Mám tady zajímavý rozbor, to vám pak řeknu na konci. No a tady vlastně další takový článek podporující Bitcoin, já už vlastně ani nevím, jako co by ještě muselo přijít, aby ten Bitcoin fakt jako nešel zpátky na těch 20 tisíc třeba během příštího roku, protože vychází jenom tady ty články, že výkonej nějaký vyšší manažer v Krakenu, já vím, kdo to byl Dan Held, že? Jo, Dan Held. Říkal, jako uvedl 5 zásadních důvodů pro Bitcoinový bullrun, respektive proč je Bitcoinový bullrun na začátku. Děkuji Jaroslavu Elovi za $3. Vidím Golden Pocket, že poslali. Bitcoin Fanatic, to jsem asi už všechno říkal. Beggy taky poslal. Přátelé, a co, jak jsme na tom s lajkama? Lajky. Mimochodem, jsem to tak jako si o tom různě četl a lajky jsou fajn, když máte na videu, ale nejsou tak důležitý. Jo? Takže možná o ně nebudu ani tolik škemrat. Ale kdybyste tam mohli tak nasypat třeba tak, jako kdyby tam bylo aspoň 400, tak byste mi udělali radost, ale tak jak si různě čtu o těch videích, o tom, jak to na YouTube funguje, tak nejdůležitější je, kdyby, kolik máte prokoukanýho času, jak kdyby ten takzvaný watch time, kolik, jak dlouho vlastně lidi vydrží na vašem kanálu, a což je jednoznačně spojený i s tím, kolik tam jako YouTube prodá reklamy. A to si myslím, že jenom o tom jednom prostě jako tvořit nějaký kvalitní obsah, to se nedá nijak osrat, jo, to jako to jinak neuděláte. Dejte lajkovou likviditu, přesně, 382, ještě pár lajků, bylo to super. Dominik Kovařík vydělal na Tesle $5,000 za 5 minut. Tak já myslím, že on vydělal víc na těch seminářích, co prodává. A nebudu zlej. No, pojďme zpátky k tomu Danu Heldovi. Dan Held je analytik v Krakenu, taky je podle mě známý tím, že je to mimochodem maximalista, což je jako zajímavý, on dělá, co on tam dělá? On tam dělá business development, nebo co tam dělá Dan Held? To je celkově jedno, ale tam je to docela vysoce postavený a Kraken taky jako má už dneska poměrně dost altcoinů, že jo, ale oni prostě, hele, oni jsou jak kasína, jo, to si pojďme jako přiznat. A Marek poslal $11 v Bitcoinu. Držím palce při dalších skvělých videích. Děkuju moc. Jo, no tak jasně, že když prodávají prostě altcoiny a točí tam, jako mají tu burzu jako likvidní, že jo, a ty to jede tam a zpátky a točí ho z toho poplatky, tak jak by řekl Dan Steigerwald, oni klidně budou prodávat kozí bobky, že jo, když to lidi budou kupovat. Protože prostě za každý ten prodej nebo za každý ten naplněný order prostě vezmou poplatky. Každopádně, přesně tak, kvantitativně uvolňujte lajky, 425, přátelé, děkuju vám moc, ale jak jsem říkal, pro mě je důležitý ani ne tak lajky, jako spíš, že se díváte, takže se dívejte až do konce. Hele, Dan Held uvádí 5 důvodů, proč je Bitcoin na začátku bullrunu.
První důvod je, že protože to neoznačil, že 98% takzvaných UTXOs jsou takzvaně v profitu. Co to znamená? UTXO jsou neutracený výstupy. To znamená to, co jak kdyby visí na těch peněženkách. A dneska je to tak, že když to zanalizujete, tak zjistíte, že většina lidí, a je to podle té analýzy přes 98%, je vlastně v plusu z toho, co teďka drží v Bitcoinu. Protože když se rychle vrátím na graf Bitcoinu, teď jsem si pohnul s tou čárou, nevadí. Když se podíváte na graf Bitcoinu, tak my sedíme teďka na úrovni kolem těch, řekněme, 12 000 dolarů. Ještě když se přepnu na BLX, bude to vidět jak kdyby líp. A dám tady log. Tak se podívejte, tohle je celá historie Bitcoinu vlastně od roku... Moment, já to přepnu na weekly. Tak. Tohle je celá historie Bitcoinu, celý graf. A vlastně jedinej, kdo dneska není v profitu na Bitcoinu, jsou zhruba tihleti lidi, co nakupovali tady. Což je samozřejmě spousta lidí, já to vím. Já znám spoustu lidí, kteří prostě v té zimě, včetně mě, i když já jsem teda Bitcoin kupoval až kolem 6 tisíc potom, prostě kupovali ten strop, ale my dneska sedíme někde kolem těch 12 tisíc a kdo kupoval průběžně, tak je prostě v plusu. A ještě když se vrátíme zpátky na ten Bitcoin, na tady tenhle ten pohled a podíváme se na to trošku jak kdyby detailněji, dáme to na daily. A, tak já myslím, že to v celku jasně vidíte. My jsme teďka tady a umí to tady něco jako jasně, dáme si tady elipsu. Ne, ještě trošku jako níž. Tak zhruba ti lidi tady v té mé krásné elipse, která se mi nepovedla nějak slušně udělat, ale jenom tihleti lidi vlastně dneska mají Bitcoin jako v nějaké, řekněme, ztrátě, když to není ztráta, pokud ho nerealizovali, jo, ale tihleti prostě koupili dráž, než by mohli kupovat dneska. To jsou ti jediní a jak dlouho to celý trvalo? To prostě mohlo celý trvat jako měsíc zhruba, 2 měsíce možná. Jenom v tom jednom pásmu, jenom v těch 2 měsících jsou lidi, kteří nakoupili vlastně jakože blbě, jo. Ale i ti jednou, podle mě, dle mýho názoru, pokud jak kdyby vydrží, přečkají to, tak jednou se budou smát taky, protože vemte si, teď o tom mluvil nedávno Ivan Tech, že on se taky díval na Bitcoin a měl pocit, že nastupuje pozdě a bylo to v roce 13 nebo 14, tak nějak, a kupoval Bitcoin za $1000. Kupoval za $1000. A to byl strop. A pak se to zřítilo a šlo to někam na 300. Ale já mu v celku závidím, že tenkrát nakupoval za 1000. Já myslím, že i když jsou tady dneska lidi, možná tady jsou, kteří kupovali za 17, 18, 19, 20 tisíc dolarů, tak jednou jim lidi budou závidět, že kupovali tak levně, si myslím já. Vodorovně musíš mít přímku, to je hloupost, co ukazuješ. Proč je to hloupost? Já myslím, že to není hloupost. Prostě já jsem jenom chtěl označit jako tady tuhletu, já jsem chtěl jenom označit tu oblast těch lidí, kteří prostě nakupovali nad touhletou úrovní, což je zhruba nad těch 12 tisícema, kde prostě teďka sedíme. Kicome, tak jak si vymezil, kteří lidi jsou nabity ve ztrátě, je naprostý nesmysl. Jak to? Když prostě kdo nakupoval, pokud to drží do dneška, tak jsou pořád ještě v nějaké malé ztrátě, ale kdo, jako samozřejmě, že můžeš nakupovat postupně a různě si průměrovat tu cenu, ale já se bavím o tom, kdyby do toho vstoupili a prostě jako v tom okamžiku nakoupili. No, hele, to je jedno, prostě rozumíme si, já jsem to špatně vysvětlil, ale prostě skutečně jenom v této fázi prostě jsou lidi, kteří nakupovali dráž, než je ta cena teďka. To jsem tím chtěl jako říct. OK, jdeme dál. To znamená, těchhletěch 98% lidí, podívejte se, uděláme to jinak. V Krakenu řekli, že 98% lidí je dneska v profitu, tak já budu věřit jejich analýze.
Já, ono by to tak mohlo být, jakože vlastně 98% jako hodlerů by skutečně jako bylo v plusu. No. Navíc ta další jejich metrika vlastně ukazuje, že lidi to drží. Jako je, probíhá tam prostě ten hodl u těch lidí, kteří skutečně z toho mají jako držitel hodnoty, nebo třeba spekulují na tu cenu, ale prostě hodlujou. Je tam spousta hodlerů, která tu prostě nepustí a nemyslím si, že teďka, když je to někde kolem těch, jako budou ti hodleři teďka prodávat někde kolem jako 11 nebo 10 tisíc? Myslím, že ne. Navíc prostě halving, proběhl halving, to je další z těch stimulů, o kterých my prostě ještě úplně přesně nevíme, jak se budou chovat, ale myslím si, že jako efekt to určitě má. No a pokračuje samozřejmě inflace, a o tom jsem tady dneska už mluvil, prostě jako šílený tisknutí peněz. No a navíc se prostě nabaluje světový dluh pořád do nekonečna. Takže to je jenom takový jako krátký, jako v podstatě pořád navazuju jako neby na ten Fed, nebo chtěl jsem řešit to co vlastně to, co udělal ten Fed a na to vlastně Dan Held tady ještě ukazuje jako dalších 5 bodů, proč si myslí, že začal bull market. Tak uvidíme, jako já si to myslím taky. Uvidíme, kdy, já jsem zvědavý, kdy překonáme těch 12 a jak dlouho se potom ještě budeme mlátit v tom range do těch 14, ale kolem těch 14-15 už budu jako hodně spokojený, to si budu myslet, že jako že opravdu jsme v nějakým jako skutečně novým jako bull marketu. Do těch 14-15 budu ještě trošku jako opatrnej, ale myslím si, že jakože jo, no ale pak to až nebyte prvé jako pořádně zajímavý, no. A poslední věc, co jsem s vámi dneska chtěl řešit, než přijdeme na nějaký klasický jako okurkovej talk, je historie bitcoinového loga. Na to jsem náhodou narazil, je to článek už z května 2019. A každopádně jsem se dozvěděl, to jsem jako absolutně netušil, že vlastně první návrh toho bitcoinového loga je tenhle ten obrázek. Ono to tady asi moc neuvidíte, jo? Je to tady tohleto dole, ta zlatá mince z písmenky BC a vlastně je to v tom, bylo to v těch prvních verzích těch peněženek, který navrhoval, pokud vím, Satoshi Nakamoto a to logo v podstatě byla jeho práce, že tam dal to BC a pak mu někdo navrhl, ať tam ještě přidá vlastně T-čko, že by to bylo jako BTC a z toho se potom stalo vlastně ticker na všech burzách, jo, BTCčko. A potom někdy v únoru vlastně v roce 2010 zase Satoshi přišel s takovým jako updatem, že vydal tady tuhletu jako zlatou minci, protože on hodně se jako odkazoval na zlato a na ty metalické systémy a udělal tam to bitcoinový Bčko, takže já musím říct, že to Satoshi docela jako že ho jako grafika docela cením, protože tohle je sice takový trochu jako cukrkandl, jako windowsácký, ale musíte to brát ještě v tom kontextu toho, že bylo roku 2010. Otázka je, jestli to dělal přímo sám Satoshi, jo? Jestli to nenechal někoho jako vyrobit. No a potom vlastně na to navázal někdo, kdo si říkal BitBoy, někdy v listopadu prvního a ten skutečně ten Bitcoin potom jako povýšil na takovou, řekněme, vyšší grafickou úroveň. Vidíte, že to vlastně jako zjednodušil, jo? Že byste si řekli, že Satoshi si s tím jako hrál víc, ale jak já říkám u té dobré grafiky, prostě kolikrát prostě méně je více. A přitom udělal jenom to, že to Bčko jako naklonilo těch jako 14 stupňů a udělal prostě takový jednoduchý oranžový kolečko. A mimochodem tady píšou, když se optali ti lidi, hele, mě to trošku připomíná Mastercard nebo tak. A on říkal, že se jako vyloženě fakt jako Mastercardem a Visou trochu jako inspiroval, protože chtěl vlastně použít trošku tu důvěru tady v tyhle ty jednoduché symboly, co lidi jako v sobě mají a že prostě to navrhoval celou dobu tak, že když potom někam přijdete a je na dveřích tady to Bitcoin accepted, že z toho máte jako relativně pocit jako takové důvěry. Je to prostě inspirovaný těma logama toho Mastercardu, to on říkal jako, že to tak je, on říká, tady někde psal, že to tady komentoval, že i když jako je z duše nenávidí i Visu, i Mastercard, tak prostě pro spoustu lidí jako znamenají nějaký pocit jako důvěry toho, že to zkrátka funguje. Potom ještě někdy od roku 2014 se někteří lidi snažili prosadit tenhle ten symbol s tím vlastně, že to, ono totiž to Bčko proškrtnutý, ho používají i myslím Thajci jako symbol bátu. A
tím pádem se to jako plete s tím, thajským bátem. Akorát, že jako Bitcoinový logo přece jenom vypadá trošku jinak, takže se prosazoval chvilku tenhle ten design, který mě osobně se jako moc nelíbí, s tím, že by byl i jednoduchý, protože spousta jako znakových sad ho má, ale ten se teda nakonec jako nechytil, no, takže to je tak všechno. Pak ještě ta nějaká kontroverze s tím, že se nějaký Phil Wilson zase objevil na Redditu s tím, že všechno navrhoval on a že Satoshi nic takového neudělal, tam to pár lidí prostě vyvrátilo, takže se tomu tady ani jako nebudu věnovat, prostě zase nějaká bitcoinová konspiračka. Přátelé, to je víceméně asi jako všechno z těch zpráv, co já jsem dneska chtěl pokrýt, nebo takových témat klasických okurkových. A chci se podívat, co jednak musím okomentovat samozřejmě donaty. Dynasty poslal 50 korun, děkuju. Marta Faninka z koupelny poslala stovku, děkuju moc. A Duan poslal 4,36, na e-shopu ti nedává poštovné za CSKC zásilkovnu, tak doposílám na za objednávku. Na e-shopu ti nedává poštovné na SKC zásilkovnu. Aha. Tak to já se musím podívat, jestli tam nemám špatně něco nastaveného. Přátelé, když jsme u mýho e-shopu, tak jsem konečně zprovoznil platbu kartou, která mi tam předtím nešla nastavit a nakonec jsem to s tím Stripem vyřešil, takže už se dá u mě v e-shopu platit kartou. A jo, a to je asi z těch zpráv, co jsem dneska chtěl pokryt všechno. Pak se musím podívat ještě na to, na tu zásilkovnu na Slovensko. No, to s těma nastavování těma zeměma na tu zásilkovnu, to není úplně jednoduchý. Tak přátelé, to jak jsem říkal, to je z těch zpráv úplně všechno a chtěl jsem se podívat na nějaké vaše dotazy a pak tam mám zase od Chameleona. Vidím, že to tady nemám úplně celý, to musím posunout někam sem. Jurčo, děkuju. Děkuju za donate. Pak tam mám od Chameleona zase nějaký otázky na sebe. Doufám, že jsi mi nevybil telefon, dívám se, že mám nějakých 16%, tak snad to dneska vystačí. Takže k tomu se určitě ještě dostaneme a dostaneme se, je tam i otázka od Honzy Černýho, takže to se podívám taky. Ale Janka Beláč, vzal by si mi prosím do Ostravy snebek a peněženku, prosím. Přátelé, tak víte co, tak já se pokusím do Ostravy nabalit nějaký merch možná do auta, asi tam pojedu stejně autem, takže si to potom nechám v autě, takže možná tam něco mít budu. Nechci nic slibovat, nebo uvidíme, kolik toho bude a tak a nechci úplně tam z té své účasti udělat nějakou pojízdnou prodejnu, takže ale uvidíme, něco tam asi vezmu, píšete mi o to hodně, takže tam něco vezmu. Jinak teda se na vás těším samozřejmě na Chaincampu, je to už příští týden v sobotu, takže ani ne za týden, což mi připomíná, že bych měl dodělat tu prezentaci, kterou mám rozdělanou už asi měsíc, ale doufám, že se tam všichni uvidíme, já tam budu zůstávat i večer na tu afterparty, takže spolu dáme pivko, doufám, že to nebude nějaká super spreader promořovací akce, aby pan Primula neměl moc velkou radost z nás, takže doufám, že to bude v pohodě, no, je to bude v pohodě. Skvělý kanál, děkuji, informace i za nezávislou tvorbu, 0,50 milionů 900 tisíc loč. Děkuju rasy. Jinak teda přátelé, tohle jsme vylosovali, já si pak najdu ještě ze záznamu, kdo to skutečně vyhrál, napište mi potom. A dívám se ještě, co píšete do chatu. Vašek Bašek tady píše, docela mě to zaujalo, ale já nevím co, kamaráde. Názor na Dubaje. Nevím, to je takový člověk, na kterýho ani nemám názor. Využiješ štěpení akcí Tesly a Apple? No já už ne. já už žádné akcie Tesly bohužel nemám. Na to se taky ještě dneska podíváme. Jo, skvělá věta od Jamesa Lopa. Bitcoin isn't a get rich quick scheme, it's a don't get poor slowly scheme. Přesně tak. Prostě to není jako schéma na rychlé vydělání peněz, ale je to schéma na pomalý, nebo na to, abyste pomalu neschudli. Což je jako dnešní inflační fiat, že jo.
Virgin Galactic, hele, vůbec mám to koupený a vůbec to teďka nesleduju. Já totiž, nevím, jestli jsem to říkal. Říkal jsem to už, byl jsem v pátek na svatbě a v sobotu na LAN party, takže jsem měl taky jako docela nadupaný jako víkend vším možným. A my jsme té kamarádce s tou svatbou, nebo hlavně manželka jí hodně pomáhala, já jsem kolem toho taky nějak běhal, takže jsem ani neměl moc jako čas si sledovat svoje věci. Doufám, že to napravím, právě proto jsem říkal, že tenhle ten stream je takovej jako konec okurek a pojďme zpátky trošku do práce. Hele, upřímně řečeno, jako přes to leto to mám vždycky hozený trošku víc jako na pohodu, jo. Já, ono prostě ani na ty streamy, když dneska tady je přes 1000 lidí, přátelé, to mě jako docela těší. Ale jo, nechodí třeba tolik lidí, vidím, že videa nemají takovou sledovanost, ale myslím si, že s tím podzimem to začne být zase i pro ten kanál zase trošku zajímavější, zvlášť, jestli nám bude cena pumpovat. Takže to bude v pohodě. Na zdraví. A jste moc hodní a už mi pivo neposílejte, mám ho tady fakt dost a budu to rozredukovat. Coiny na spekulaci. Nesledoval jsem tento týden vůbec nic, co bych jako, na čem by se dalo nějak jako svíst. Zatím se já už ani teď nemám úplně jako nějaký kapitál, který bych mohl už někam jako přelívat. Já jsem třeba bral ty starý shitcoiny a likvidoval jsem je, protože si myslím, že jsou prostě úplně mrtví a to, co v nich ještě zhruba zůstalo, tak jsem z toho jako se skládal takovou kuličku a toho Polkadotu. Něco jsem do toho přihodil, ale jo, ještě se podívám určitě. Můžeme se povozit na nějakých šílených horských drahách, prostě to zase jako jo, ta spekulace může být i zábavná, ale opatrně prosím, jako skutečně třeba zvlášť u těch DeFi projektů, to nejenom, že se to může jako propadnout úplně někam na nulu, ale prostě ze dne na den to přestane fungovat, smart kontrakty se vysypou a bude prostě jako konec. Seedlog posílá $17, moc děkuju. Vidíte, jak se posílá, Litecoin se hodně posílá, že jo, prostě takový dobrý platidlo. Ale chtěl jsem se podívat na ten Virgin aspoň, SPCE. No tak hele, fundamentální zprávy neznám vůbec žádný a myslím si, že on pořád bude asi tady korigovat, někde se dostane tady do toho pásma. Já jsem říkal, že jsem to kupoval někde kolem 18, teď to stojí 17,5, takže pro mě jako víceméně bez změny. Ale víte co, když jsme ještě na tom grafu, a ne, k tomu se já ještě dostanu na Teslu. Ale přátelé, uděláme to teďka následujícím způsobem. Já si vytáhnu ty otázky, co mi tam nechali kluci na Discordu a tím pádem zahajuji i v rámci tady toho okurkového streamu už vyloženě ten okurkový pokec, takže dneska už to o kryptoměnách asi moc nebude. Zase to bude spíš takový kecání jako s kicomem, takže koho to nebaví a nezajímá, tak rovnou říkám, že dneska už se nic extrémně asi jako důležitýho nedozvíte. Pokud jste se něco dozvěděli do teďka. Ne, tak jako něco jsem vám, nějaký zajímavý zprávy s tím Fedem jsem vám přinesl dneska, ne? Já vidím, že někdo udělal zrovna nějakou objednávku v e-shopu, takže děkuji Robertovi. Takže, od Johnnyho Černýho tady mám otázku. Ahoj, Kicome, jak vnímá Bitcoinový kanál tvoje žena a přátelé a spolužáci, už si řekl? Jak se k tomu staví tvoje vzdálenější příbuzní? Slyšíš občas něco na způsob Kubík je můj synovec, co dělá do počítačů, točí videa na YouTube a ještě neměl pořádnou práci. A myslím, že Strajda mě sleduje a moji bratranci taky, ti tomu jako myslím v celku fandí. A jinak to moc pořádně nikdo, to vzdálenější příbuzenstvo to ani pořádně neví, víš, jako oni neví, že dělám kanál, já to nikde moc jako nějak úplně netroubím, nebo oni všichni vědí, že já dělám něco jako do počítačů, jako že jsem nějaký ajťák, jo. Co přesně já dělám, podle mě se o to moc jako nestarají nebo tak. Přemýšlím, do té rodiny. Švagr se na mě dívává, ten jako fandí, to je hodler. A strejda jsem říkal s těma bratrancema. Tchýně s tchánem jsem tam taky, rodiče taky, ale jo, všichni tomu tak jako fandí a pokud, myslím si, že pokud o tom ví někdo víc trošku z té vzdálenější rodiny, tak si myslím, že jsou někteří takový skeptičtí, jako no, to je teďka nějaká móda a třeba a z toho asi nic nebude, jo, nebo něco takového, ale nevím přesně. Já nevím, jestli se to o mě nějak jako extrémně nějak ví v té rodině. Podle mě se moc neptají. Co tam bylo dál ještě?
Uděláš někdy Coin Espresso z kuchyně, kde budeš komentovat mletí masa na burgery? Tady máme maso z krku, snažte se ho mít ve směsi na burgery, aspoň 50% stejně jako Bitcoin ve svém kryptoportfoliu. Zvažoval jsem, člověče, něco takového, nějaký takový fórek možná natočím, ani ne, tak možná z kuchyně, jako mě spíš napadlo od toho grilu, že si skýcujeme něco ugrilujeme, když já jsem tady několikrát ukazoval ty žebra a to, že mám rád burgery, už tady taky každý asi ví, takže jako klidně možná něco jo, jenom to musí to být vtipný a musí to mít tady nějaký smysl, abych to jako nějak zapojil, takže začnu něco vymýšlet na příští léto. Já jsem jako různých konceptů měl vymyšlených spoustu a často je v hlavě opouštím, že si řeknu, že by to nebylo vtipný, nebo prostě musí to i k něčemu být, jo. Já nesnáším moc takový ty, jako ty nahraný pranky a prostě, aby to nebyl cringe, jo. Aby to nebyl cringe, no. A Chameleon píše zase nějaký svoje dotazy. V minulém streamu si prozradil, že ti z jedné strany na lítku nerostou chlupy. Máš ještě nějaké další tělesné i netělesné anomálie? No tak, hele. Vlasu mi nějak extrémně taky moc neroste. I když jako přátelé, já bych chtěl jenom říct, jo? Jako já průběžně neplešatím. Já prostě mám tak jako akorát málo vlasů. A tak jako moc se mě zase jako úplně extrémně nestrácejí, takže já si myslím, že spíš za chvilku budu takový ten člověk s málo vlasama, který na mě teda ještě budou šedivý. Co se týče nějakých jiných anomálí, nemyslím si, myslím, že jsem jako, že mi z té jedné strany nerostou, no to je jedno, to je fakt jako divný, ale to jsem viděl, že taky někdo tak má, a mýmu kamarádovi třeba jako zase nerostou vousy, tak je na mě nasrané, říká, že mám dobrý vousy, tak to je jako jedna z mála věcí, co prostě jako nějak, ještě docela, když se musím jít zítra ostříhat, no, tak to je v pohodě, vousy mi rostou. Asi nemám úplně jako nejrovnější páteř na světě, no, když si mě někdo řekl, nějaký doktor, že mám nějakou skoliózu na jednu stranu trošku, asi to držení těla asi nemám úplně nejlepší, jinak si myslím, že jsem celku normální, relativně. Ona i ta skolióza u těch lidí je jako relativně normální, jako já nemám žádnou úplně, že by byl úplně jako tady jako dokřivený, jo, ale úplně rovnej taky nejsem. Arterix? Stosovat sa ty chceme shitcoiny, na to berme první 62 milionů 500 tisíc link. Stosovat sa ty chceme shitcoiny, na to berme. Dobře. Arcterixy. Děkuju za chainlink. Divnej song, ten přepnu, se mi nelíbí. V divném streamu si, jo, co nejdivnějšího si v životě zažil, pokud je to uveřejnitelné? Co nejdivnějšího jsem v životě zažil? Nic mě nenapadá teďka, ale pro mě vlastně tenkrát nejdivnějšího. Ale mně přijde trochu jako, jestli se tomu dá jako nazvat divný, jo, ale přijde mi trochu jako divný, že třeba co jsem si já v hlavě kdy jako nějak vysnil, tak se mi nakonec povedlo jako si na to šáhnout, jako... Když jsem třeba natáčel ty svatby a tak jsem pořád tak pokukoval po jedné kameře, která pro mě byla naprosto nedostižná. A pak shodou okolností prostě můj kamarád ji prostě jako prodával hrozně levně a já jsem si ji koupil a považil jsem to vlastně jako za takový jako vlastně trochu divný, že se mi to povedlo. A začal jsem trochu věřit na takový ty věci, že když jako něco fakt jako chceš, tak si k tomu jako nějak podvědomně dojdeš, nebo vlastně i vědomě si k tomu dojdeš. A pak jsem si jednu dobu říkal, že se mi asi jako nikdy nepodaří mít prostě celý Bitcoin a pak mi ho někdo poslal, což bylo taky divný, že jo, to byl divný zážitek, já myslím, že to byl tak jako, samozřejmě skvělej, ale jako svým způsobem divnej, jo, jsem se jako ráno probudil, otevřel jsem telefon a tam byl celý Bitcoin, tak to bylo svým způsobem divný. To by se dalo označit jako za nejdivnější můj zážitek, no, že mi přistal v peněžence jako celý Bitcoin. No. Jsem si ho vybrečil, tady někdo píše. Asi jo. Nebo jsem... Nevím. To bylo tak asi jako... To bylo asi tak nejdivnější, co jsem zažil. Přemýšlím, jestli jsem zažil něco divnějšího. No, my jak ještě jsme hráli... Počkej, tak moment, mě to něco napadlo. Jak jsme hráli s tou reggae kapelou, s tím Zion Squadem, tak jsme sem tam hráli na divných místech. To jako jo, protože... My jsme byli třeba na reggae festivalu v Ústí nad Labem, jmenovalo se to myslím Reggae Area, neznáte to někdo, nebyli jste někdy na Reggae Area. A
Tam bylo divný to, že, a to jsme zažívali ta spoustu věcí z toho kopilu, takových hodně divných, tak už teďka mě napadla ještě divnější věc, než chci říct teďka. Přijeli jsme tam, že máme zajištěný spaní a to spaní buď nějak padlo, anebo to bylo to jako, že to spaní, no prostě jsme spali přímo v tom areálu a to byl takhle konec srpna už, takže v noci bylo už docela chladno. A spali jsme prostě na letišti, protože ta akce byla na letišti, jsme spali v hangáru a spal jsem vedle nějaké Cessny a celou noc mě smrdil pod nos ten letecký benzín, ten kerosin. Mě bylo ráno tak blbě, já jsem byl prostě jako sfetovaný z kerosinu. A ještě navíc prostě tyhle festáky skoro nikdy nekončí, to se prostě jede do rána kolikrát, že? A asi ve dvě nebo ve tři ráno tam prostě zpíval na mikrofon MC Špína. Což jsem do tenkrát jako absolutně netušil, že takovej člověk jako existuje. Říkal si MC Špína, a i tak vypadal teda. Borec prostě, když tak si ho zkuste na YouTube najít, MC Špína. A on fakt jako to jel na ten jako design nebo na ten svůj výzor jako takového fakt jako bezďáka, tak jako dlouhý vlasy spustli a jel tam prostě nějakou show. Já si pamatuju jenom jeden rým, co tam zpíval, už vidím Anuka, jak mi líže na nuka, už vidím Anuka, jak mi líže na nuka. Tak to byl asi nejdivnější zážitek, no, to bylo divný. To, jako jsem se probudil v hangáru, bylo mě blbě, že jsem byl načuchaný toho kerosinu a poslouchal jsem MC Špínu, který tam na main stage prostě jel, už vidím Anuka, jak mi líže na nuka. Kombajn ho zná, MC Špínu, dívejte se. Vidíte, takže si nevymýšlím. To bylo hustý, no. No a ještě jedno divný spaní takový jsme měli. Jsme hráli v Ostravě nebo v Opavě. Asi v Opavě. A pak, že taky máme zajištěný spaní. Takže to spaní spočívalo v tom, že jsme mohli spát jako v tom klubu v backstage, což byl otřes samozřejmě, tam jako byl jeden gauč a jinak jsem si říkal, tak budeme asi spát na zemi, ty vole, se poseru. A on tam jako přišel a říká, ne, my samozřejmě jako máme pro vás zajištěný spaní. A v tu noci ti borci jako řešili, kde nás jako ubytujou a rozmístili nás tak různě jakoby po svých rodinách. A já jsem spal v nějakým rodinném domku, kde jsme se ráno probudili a teď jsme jako nevěděli, jestli ti lidi o nás vůbec jak kdyby ví. A tak já jsem se tam šel někam osprchovat, ani jsem nevěděl, vedle v druhém pokoji spali borci jako pod vánočním stromkem, protože to bylo zrovna to nějaký kšeft, jakože jsme hráli někde kolem Vánoc. A oni tam spali někde pod vánočním stromkem a jsme se všichni jako tak jako nějak jako dali dohromady a teď jsme odcházeli z toho domku a jenom jsme viděli, že lidi vevnitř tak se jako dívali z toho okna, jako kdo to odchází od nich z domu. Ale oni mi to asi jako řekli a to byl tak jako divný zážitek. Ale člověče, asi byl divnější zážitek jako ten MC Špína. No. Vašek Nekvapil, co pozvat nějakého hosta z oficiálních státních finančních kruhů? Hej vole, nevím, se to mám nervy. Třeba jako Alenu Schillerovou, jo? Třeba. Nebo paní Maláčovou, ta aspiruje na ministryni financí. Ta by rozdávala všem. Hej, pojďme na další otázku. MC Špína má 63 let, píše Kombajnon. Hele, tak to já jsem ho kamaráde viděl, to už bude třeba 10 let a vypadal tak na 70. Asi. A jo, ale mimochodem nějakého toho člověka z těch státních kruhů. Strašně se tady tlemím, MC Špína je kámík. Kámík, to něco znamená, když je to tvůj kámoš, tak doufám, že mě nepomluvíš, ale prostě bizarní zážitek to fakt jako byl, no. A dostal jsem na Wikipedii, je to frajer. Hele, tak doufám, že jsem, no to zase dostanu někdy do držky, že jsem pomluval MC Špínu, no. Ale jako, rýmy byly docela dobrý. Nebo jako, bylo to minimálně vtipně, já jsem akorát chtěl spát, rozumíte? Já jsem nechtěl čuchat kerosin a poslouchat MC Špínu. Jakou největší kravinu si v životě udělal? Něco, co se zpětně stydíš, ale chápeš, že jsi byl mladý a blbý. No, něco takového jsem samozřejmě udělal, ale nechci to tady říkat, protože se na to stydím a nebudu to ventilovat veřejně, ale udělal jsem prostě jako, byla to taková klukovina a to je jedno, no comment prostě, to
Myslím, že už jsem to jako, nebylo to nic jako fatálního nebo drastického, to ne, jako ne, jenom se já to prostě stydím, tak to tady nebudu říkat, jo. Kolik vlastně měříš? Typoval bych cirka 185 cm, ale na kameře člověk nikdy neví. Trefil jsi to skoro, trefil jsi to přesně, já mám, posledně jsem mě měřili někde, když jsem byl v té firmě v Brně, tak tam byli nějací borci z nějakého metrického ústavu Masarykovy univerzity a měřili nás na milimetr přesně a měl jsem 184,8 jsem měl. Oni totiž dělali nějaký výzkum, že dělali nějaký nový normy pro nábytek, potřebovali nějaký vzorek, tak chodili po různých jako fakultách a těch univerzitních firmách, tak prostě mě změřili přesně. Lojko, sorry, my už jsme tady rozjeli zase klasický jako pokec okurkovej jako úplně totálně samozřejmě. Končíme okurkovou sezónu okurkovým pokecem, ale ještě tak jako asi ve 22.00 uděláme Teslu. 22.10 řekněme. Rostou ti Patreoni přímo uměrně růstu odběratelů na YouTube? Ne, je to spíš v takových vlnách, kdy ti první patroni byli hned po tom, co jsem jak to, jak kdyby o to poprosil na ty Vánoce, tak byla taková první vlna, pak byla vlna těch halverů a já víceméně v tuhle chvíli to mám jako pouzavíraný, protože ještě stále jsem prostě si nevyřešil úplně všechny resty a napřed chci třeba OGs rozeslat ty trička, mimochodem tiskař mi to posílal už v pátek, už se vrátil z dovolené, měli by příští týden přijít, já se na ně podívám, schválíme si finální verzi a Original Gangsters to začnu vyrábět, takže tak. A myslím si, že potom, až otevřu ty nový ty týry, což bude něco, teď mě posílal nějaký fanoušek, že by se to mohlo jmenovat, ti, co se mnou půjdou tu cestu ke kilu, že by se to třeba mohlo jmenovat jak to tam psal, killeři, že by to mohli být killeři, to se mi docela líbilo, akorát samozřejmě s jedním L, jo, jakože jdeme ke kilu. Tak možná něco taky budu otvírat asi během září, pak si myslím, že bude jako taková další jako vlna. Co se týče mincí, Jurčo, ty seš myslím v té poslední vlně, já tam mám posledních 15 mincí, co nebylo rozeslaných, a to jsem minulý týden už zabalil a mám to dole nachystané, že to už jenom musím donést na poštu. Jo? Chtěl jsem to poslat v pátek, už jsem to nestihl, protože jsem zapomněl, že jdeme na tu svatbu. Takže se omlouvám, ale je to zabalený a myslím, že seš mezi něma. Jo, ty seš, jo, seš, vy určitě seš. To bylo posledních 15 lidí. Teď mi tam ještě jeden opozdílec zase psal, takže ještě možná ještě ten 16. Takže to jsou ti patroni. Máš nějaký cíl i s patrony, když 100 000 odběratelů na YouTube, tak třeba 2 500 patronů. To by bylo super samozřejmě, protože jak jsem říkal mockrát, je to jako součást mýho příjmu, ale žádný takovej cíl nemám. Můj cíl bylo, aby ti patroni pro mě generovali aspoň třeba 10 000 měsíčně, abych měl takovej základ, že jako vím, že jako v pohodě nějak jako přežiju. A říkal jsem si, že všechno nad tím bude prostě jenom víc a víc super a dneska už je to určitě víc než 10 000, je to myslím skoro dvojnásobek teďka od těch patronů, za co jsem se jako strašně vděčný, protože mi to fakt dává ten klid, že si můžu v klidu tvořit, ani mi do toho nikdo nekecá. Jednou se snad stalo, že patron mi napsal, že se mu něco nelíbilo a že jako zvažuje, že to jako odejde, což jako chápu, nemůžu taky jako se zalíbit úplně všem, ale Nemám žádný cíl. Když to bude prostě organický růst, tak já budu samozřejmě rád, pokud jich tam jednou bude 2000, tak to bude sen samozřejmě, ale teď nechci být úplně jako chamtivý s tím, co oni mi tam prostě posílají, jsem úplně jako v pohodě teďka a do toho nějaká reklama na YouTube a jsem tam nějaký donaty a já si rozhodně jako nestěžuju. Jo? Jsem vděčnej za tu podporu, co z té komunity mám. Děkuju vám za to. O jakých tématech by ses pobavil klidně osobně, ale na streamu ne? To je dobrá otázka, no. No asi třeba, já nevím, tak jaký klasický hospodský diskuze o politice, o ženských a o něčem asi takovým, no. O čem bych se nebavil. Ještě jsou samozřejmě takový složitý jako témata, který prostě nechceš možná tom YouTube úplně řešit, protože tě pak chytne každý za nějaký slovíčko, jo. Jo, dneska se prostě jako hodně, že jsou takový ty, to co já bych tady úplně nechtěl rozebírat, je nějaká asi nějaká gender equality, jako vyváženost, jako pohlaví, nebo nějaký jakože
že jo, LGBT témata teďka taky, jako to taky ovládá ten prostor, takový ty celospolečenský, jako je, jestli ti transsexuálové mají chodit na tenhle ten záchod nebo na tenhle ten záchod, a to prostě, to jsou možná věci, o které bych si v hospodě klidně pokecal, ale na stream to samozřejmě netahám, protože se to netýká ani tady toho kanálu, jo. A mimochodem nic proti tady těm žádným lidem nemám, to jako vůbec ne, jenom se dostaneš do strašně, na strašně tenkej led, na který se já vydávám už tak jako s těma kryptoměnama, jo. Takže to jsou spíš jako, o tom jsem ochoten si určitě pokecat. Mě baví takový témata, řešit to s někým, jestli, a nechci to ani otvírat, nebudem to ani otvírat, jo, prostě baví mě to řešit v hospodě, ale na streamu ne, prostě takový, jako řekněme, složitější, jako společenský témata. Na jakom mají, ne, myslím, že bys nestratil iluze, jenom prostě, víš, jako já jsem někdy zmatený z toho, že vyjde takový to, že, teď jsem třeba našel holku, která se nějak vyjadřovala, jakože je nebinární, že se necítí ani jako žena, ani jako muž, a jako z toho já už prostě, to já už moc jako nedávám asi, já si do toho nedokážu vžít a asi bych potřeboval někoho, aby mě to jako vysvětlil, ale já jsem asi ty vole boomer už starej a myslím si, že bys jako nestratil vůbec iluze, jenom prostě někdy, jsem tam tomu už nerozumím, víš co, někdy je to na mě už moc. No to je jedno, prostě nebudem se do toho spouštět. Sbíráš kromě Bitcoinu něco, jako známky, pohlednice, stříbrné mince, brokovnice, sbírka motýlu? Ne, snažím se vyhýbat jako sbírání věcí, předmětů, zabírá to hodně místa. Můj táta je vášnivej, vlastně takovej amatérský kouzelník a sbírá i, v podstatě i sběratel kouzel a má toho prostě moc, má toho prostě ve sklepě, tam kde já bych dokázal dát podle mě jako lepší věci, tak on tam má tu svou vášeň a vím, že když se ta vášeň někomu jako trochu zvrtne, že těch krámů může být fakt hodně, takže já vůbec nic nezbírám, žádný známky. Stříbrný mince by mě docela jako bavilo možná sbírat, to jsou pěkné věci, zlatý mince, tak na to nemám peníze, že jo, ale stříbrný mince proč ne, ale já ty kovy i zlato i stříbro kromě pár mincí, co mi posílali třeba fanoušci, skoro nic nemám, ale vnímám to spíš jako nějaký investiční artikl a uležitel hodnoty, takže úplně v tom třeba nehledám tu uměleckou hodnotu. Ale líbí se mi hodně ta zlatá mince, to je ten American Eagle, takovej ten s tou panou. A ta zlatá mince, ta je úplně nádherná, akorát tady 50 tisíc, takže tu jsem ještě, tu je teda ještě nemám, no. Kryptofan píše, nejlepší je v životě cesta minimalismu. Já se k tomu, no, jako já se taky snažím už kupovat si co nejméně věcí a nejvíc věcí, co budou dlouho fungovat bez nějakého servisu. Protože to je super si koupit věci a jako máte z toho krátkodobě dobrý pocit, ale pak se o ně musíte starat, jo. Takže prostě jenom když přijdu k nám na tu chalupu a mám, tam jsou dvě sekačky, pořád se na nich prostě něco sere a doma prostě koupíte si robotický vysavač, super, jenže on prostě sem tam se zasekne, nebo prostě musíte koupit nějaký nový filtr. Prostě každá další věc, co si pořídím, vyžaduje nějakou údržbu a to já prostě už chci jít jako do budoucna co nejvíc cestou třeba nějakého pronajímání, jo, nebo samozřejmě, že nějaký základní věci jako vždycky musíte mít, jo, ale vidím to i tady, tak jak si vylepšuju tu studio, co všechno se pak třeba před tím streamem může postarat, že se prostě něco, že tak, jak vám roste ta komplexita, tak prostě jsou z toho vlastně akorát vrásky, no. Takže, abych odpověděl na tu otázku krátce, což neumím, nezbírám nic. A asi to tak zůstane. Tam jsi psal ale ty brokovnice, to by mě bavilo taky možná, no, i když já nejsem takový vášnivý miláček. Fanoušek zbraní, já mám rád tu jednu, ze kterou chodím prostě střílet ten trap a tam mi asi jako stačí, ale já jsem spíš vždycky takovej, že bych chtěl samozřejmě vždycky tu lepší, ale časem, kdybych si kupoval lepší, tak tuhle tu asi někomu prodám, nedržel bych toho nějak jako, no, asi fakt nejsem sběratel, manželka je ráda, že nejsem sběratel. Jak si na tom s pěstováním zeleniny a podobně a případným chovem zvěře? Dovedl bys si představit mít malou nezávislou farmičku? Otřesně jsem na tom, a nebaví mě to a nedělal bych to asi, úplně jednoduchá otázka. Mě to, aspoň v téhle mé životní fázi mě to jako nějak neuspokuje a nebaví a já jediný, co jsem schopen, takže jsem hrozně rád, že to tady přežil ten fíkus malej,
ten si zalívám, protože je v záběru, ale třeba tady v místnosti mi chcípla úplně jiná kytka, protože já se o to nerad starám a možná to bez nít blbě, ale jsem prostě radši ten člověk, který jde a koupí si to, jo, co se týče toho nějakého farmaření. A manželka to má jako podobně. My jsme tady několikrát se snažili mít jako na střeše vždycky třeba přes leto rajčata a pak jsme neměli, tak jsme si nespomněli, že to máme zalít a vždycky to všechno uschlo, nebo tam bylo jenom pár plodů. My jsme v tomhle tom fakt jako hrozní. Ale je to asi taky tím, že prostě máme spoustu jiných aktivit a prostě nejsme úplně ti farmáři takový. No. A když přijedeme na tu naši chalupu, kde toho moje máti teda vysadila docela dost a my vlastně sem tam musíme něco udělat, jako pozbírat nějaký ty plody, aby to popadaný jabka, tak mě to fakt jako sere. Mě to fakt sere, já to nesnáším. A je s tím prostě práce a prostě ještě tak to sekání zahrady, to mě jako nevadí, to je takový docela jako relax, ale jako sbírat jabka nebo švestky, to mě fakt nebaví. Jak často jezdíš na chalupu? No, tak co 3 týdny, co 14, jak kdy my se tam tak jako s bráchou střídáme, aby to tam pořád někdo udržoval, a minimálně tak jednou za měsíc se snažím. Kombajn píše, třeba do toho dorosteš, taky jsem nenáviděl zahradu, teď po ní toužím. Je to možný, já neříkám, že na to nezměním názor, a někdy třeba to sekání zahrady mě jako baví, ale já jako když jsem byl ještě, když tam byla ještě babička, tak jsem jí musel pomáhat třeba jako s bramborama, jezdil jsem do brambor prostě i za našima příbuznejma a to jako bylo strašný, to byla regulární otrocká práce, být jako ohnutej prostě do brambor a já jsem zažil několik takových let, kdy jsem tam byl u nich na prázdninách a ty prázdniny spočívaly v tom, že celý ten týden nebo i 14 dní jsme prostě museli ráno vstat a jít do těch brambor, než jsme mohli prostě odpoledne pařit ty komandosy, rozumíte? Takže to bylo těžce jako vydření komandosy, které já jsem si musel jako nazbírat, jako v bramborách, rozumíte? No. Brambory jsou peklo, no. Ale já vám to neberu, tak píše, kýco práce spodovuje nejvíc. Já to respektuju, jako já to nechci dělat. Ale to, jak to tady píše komen, že do toho možná jednou dorostu, jo, jako vlastně někdy jsem tam jako ráda říkám to sekání zahrady jako OK, ale úplně takový to farmaření prostě, i když jako letos, když jsme to tam s bráchou obcházeli a byly tam třeba krásně narostly broskve a vy si můžete z toho svýho stromu utrhnout tu broskev, jako má to něco do sebe, jo, ale bude mi to asi nějakou dobu trvat. Tak jako já jsem hodně to, jak jsem takový spíš jako technický člověk, no a nejsem úplně prostě farmář, no. Sbíral z mandelinky z brambor, no to jako, to mi tam taky vytáčelo tady to zvířátko, no. Jel jsi někdy na koni? Jel, kamarádka mě jednou vzala a byli jsme, to bylo docela fajn a jsem tak jako cválal, nebo jak se tomu říká. Bylo docela dobrý, ale ne, že by mě to nějakou pohltilo. Jako dobrý, asi bych si spíš koupil třeba jako motorku, i když to mě taky nějak jako nebere, ale jako že bych nemám k tomu nějaký jako vztah, bylo to docela dobrý. Byli jsme tam s kamarádem Vojtou a ten tenkrát podotkl takovou hodně intelektuální poznámku a říká mě, hej Kicome, víš co je zajímavý, že zatímco ten kůň jde, tak ty už jedeš. To si já to jen tak jako vzpomněl, no, taková jako vtipnost. Asi vám to nepřijde tak vtipný jak mě, ale mě to tenkrát přijde vtipný. No to je no. Co kolotoče, zvládáš nebo se ti na nich dělá blbě? Ne, my jsme to tady už řešili, já miluju kolotoče, respektive já jsem jako největší milovník jako horských drah. Vemte mě na horskou dráhu, někam já budu nejšťastnější. Úplně to asi nejlepší, co jsem kdy zažil, co se týče horských drah, to jsem se tady dokonce nachystal pro vás. Zastavím muziku a zkusím to tady pustit. Tak. X2 is the world's first fourth dimension roller coaster. Tohle je horská dráha X2 v Six Flags Magic Mountain v LA, kam jsem kvůli tomu jako jel tenkrát. A to kouzlo téhleté konkrétní horské dráhy, já to i popisoval, myslím, že jsem k tomu neukazoval ty obrázky. Ona jede po té jakby horské dráze a ty sedačky jsou vysuty mimo tu dráhu, nebo jsem to tady už ukazoval. Prostě ty sedačky jsou vysuty mimo tu horskou dráhu a otáčí se. A v rámci té horské dráhy je tam vlastně řídící kolej na každé straně, která vlastně určuje,
jak se to otočí. Takže vy jedete na horské dráze a ještě se otáčíte vlastně mimo tu dráhu. Což byl jako asi největší masakr, co jsem kdy zažil, co se týče jako horských drah, nebo jako kolotočů. Vidíte, jak se otáčí, jo? Je tam ten první sešup, ten má 53 metrů, ten si docela pamatuju, protože tam to jede asi 120. Teď to spadne, jo? Leaving the pre-drop, the train travels down an 88.8 degree slope. Přesně tak otáčí, jo. No a takhle se tam protočíte, jo, a chvilku jedete jako zádama napřed. 46 milionů dolarů to stálo. Prototype design by Aerodynamics, now known as SNS Worldwide. The track of the ride consists of four rails. The first two rails navigate the trains, while the other two control the spin of the seats. The spinning rail. Nejlepší. Fakt, děcka, nejlepší, doporučuji. Já jsem tenkrát byl vlastně v tom Silicon Valley a my jsme se vlastně domluvili, my jsme jako neměli moc tam potom už čas, nebo že pojedeme prostě na víkend přímo tady do toho zábavního parku a vlastně kvůli tomu jsme jeli do LA a jenom jsme přespali a ráno jsme šli do toho Magic Mountain, a kde je dohromady 16, nebo oni to mají udělané tak, že každý rok tam přibývá jedna horská dráha. A v té době, kdyby jsme tam byli, nebo nevím si úplně každý rok, ale prostě přibývají tam ty horské dráhy. A v té době, kdyby jsme tam byli, tak jich tam bylo 16 nebo 17. A tomu Kubovi, co jsem tam s ním byl, to je mimochodem šéf Safetyky, česká společnost Safetyka. Tak on se mnou šel a my jsme šli a všichni někam šli a my jsme se připojili k tomu davu. A oni šli na tu X2, takže my jsme začali tím největším masakrem. A nejvtipnější bylo, že on předtím na horské dráze nikdy nebyl. Takže děcka, my jsme z toho zesedli, on si tak jenom držel břicho a říká, já si dám chvilku pauzu. A já jsem takový ten člověk, co potřebuje tu radost těch horských dráz někým sdílet, já nechci jezdit sám, že jo. A tak já jsem teda, že on si dá chvilku pauzu, tak jsem jezdil sám jak trotl na všech těch horských dráhách, prostě. A pak mu se mu udělalo trošku líp, tak jsem ho zase někam vzal, zase mu udělalo blbě a pak už jsem to víceméně dojezdil sám, no. Takže já od té doby se těším, když se tam vrátím jako se svýma dětma, aby jsme mohli ty horské dráhy jako zopakovat spolu, což vzhledem k tomu, že jsou jim teďka, že jim teďka 5 měsíců, tak ještě chvilku budu čekat, no. Chudák, no. Takže chvilku budu ještě čekat. Takže se díváme, jestli tam ještě něco ještě nějaké otázky. Je tady poslední otázka, jaký jsi typ pijana, piješ s mírou nebo se občas zadaří se zlít do němoty, mýváš okna? Tady to období mám určitě už za sebou, já už v podstatě na všech těch různých akcích typu jako svatba si dám spíš fakt jako to pivko nebo třeba nějaký drink, nějakou jak třeba míchačku, nebo jako když si s někým dám panáka, tak si dám třeba jako whisku na ledu a jenom to tak popím, rozhodně jako už dneska hodně přemýšlím o tom, jak bude vypadat to ráno. Takže nejsem nějaký, jakože, já myslím, že ty jsi tam jednou ptal a já jsem mě na to, myslím, zapomněl odpovědět, jako kolik jsem dal třeba jako nejvíc piv a to se mi jako možná jednou povedlo nějaký nesmysl, že jsme pili celý odpoledne a já jsem možná dal něco jako, já nevím, jako 9 piv, ale nikdy jsem to neměl tak, že bych byl nějaký pivař, který na to jako nějak cílí. Já když jdu dneska jako do hospody s klukama, tak jako já vím, že od 3. piva všechno nahoru už mě z toho bude bolet hlava, takže většinou dneska končím někde u 4. piva. Fakt jako nemyslím si o sobě ani, že jsem nějaký pivař. Já mám jako rád dobrý pivko, právě spíš třeba ty menší pivovary, IPA, Ale, to jako jo, ale jako lítí do němoty vůbec, to vůbec. A naštěstí teda se mnou, i když jsem třeba, když jsem opilej, tak je se mnou většinou jako lidi říkají, že jsem docela sranda, že já jsem takovej jako haha, vtípky, forky, blbosti, ale naštěstí nemám takovou žádnou tu agresivní, víš co, tu opici, že se někdo chce mlátit, to úplně nesnáším, že prostě někdo se ožere a chce se vyloženě jako být, tak to prostě mě fakt sere tady ti lidi. Pak jsou lidi, kteří, to je třeba můj tata, který když se trochu opije, tak začne usínat, takže on se nikdy nikam jako nedopije, protože když začne trochu pít, tak prostě usne, to má spousta lidí. A takže nejsem okno v životě z chlastu jsem měl tak 2x a to si myslím, že mi bylo tak třeba 19 a potom třeba jako 21 nebo tak, ale od 30 jako taky dost jako fakt rozmýšlím, jestli mi stojí za to se na té party nějak jako opít, tak abych za sebe zaprvé neudělal idiota, což se mi teda naštěstí moc nestává, ale hlavně pro mě dneska strašně už důležitý, jak budu vypadat ráno a co ten den mám dělat, jo. Jako a nechci znít jako takovej ten to poznáte, až budete mít děti, ale ano, to poznáte, až budete mít děti, že úplně nechcete další den trávit s nima v kocovině, já se probudím, mám tam prostě 2 malé uzlíčky, se kterýma bych byl jako moc rád jako nějak reálnej a mám kocovinu a bolí mě hlava, jo.
prostě už jako zvažuju každou takovouhle akci, prostě. Takže tak, co se týče mýho alkoholismu skrytýho. Chameleone a Johnny, moc děkuju za otázky, bylo to fajn zase odpovídat na něco jiného, nekryptoměnového. A my půjdeme ještě na Teslu se podívat. No, mám začínat grafem, abych se zase nasral. No. Ne, už mě to tak netankuje, jenom je to jako šílený, to samozřejmě je. Ale kolik to zavíralo? 2200. Se mě Kuba ptal, minulý týden jsem byl u Kuby Královanského na streamu, jestli dřív bude Tesla za 3000 než Bitcoin na all time, a asi jo, ale nevsázel bych si teďka na to, jo, jako jít teďka tady do longu u Tesly, to, jako, to je šílený. A chtěl jsem vlastně vám i říct, že já se k tomu dostanu. Každopádně prostě teďka je novej cíl těch Wall Streetu, zase nějaké analytické společnosti, že 2500, to bych uměl dělat taky takový jako analýzy, že další cíl je 2500, no tak asi jo, že jo, pokud se to nezřítí. Ale ano, všichni očekávají samozřejmě, že to bude pumpovat před battery dayem. Tady akorát na to Fred, vlastně šéf elektriku, upozorňuje, že to taky může být, že to může být buy the rumor, sell the news, jo? Aby tam náhodou potom nebyl velký zub, že to prostě všichni v očekávání na tu akci jako neprodají. Jako, a teď je otázka, když si myslím, že by to klidně mohlo stát 3000, jestli do toho teďka znovu teda nevstoupit a nestvíst se na tom ještě, určitě ne, protože já si myslím, že to bohužel... Nebo já nevím, jo, ale já si myslím, že to prostě nevydrží na těchto těch úrovních, jo. Jako já bych měl strach teďka do toho dát aj dolar. Gratuluju všem, kteří to teďka držíte, to má podle mě jako asi smysl, když tomu věříte dlouhodobě, ale já už do toho teďka vstupovat určitě nebudu, budu doufat jako v ten Virgin. Jinak tady zajímavý článek o tom, že hackerovi se povedlo ovládnout na dálku celou flotilu vlastně Tesel. A naštěstí to byl jako good guy, který to potom té Tesle vlastně řekl a spolu nějakým způsobem ten hack jako řešili, jako co s tím vlastně jako dělat dál. A prostě jim jako prozradil, jakým způsobem to udělal. Tohle je bohužel jako věc, na kterou si asi bude muset zvyknout, která se bude stávat, jsem chtěl k tomu vlastně jenom říct té zprávě, protože ty auta jsou čím dál chytřejší ve smyslu těch smart funkcí a vlastně takový nový krádeže dost možná budou dělány tak, že to někdo hackne a vlastně si to pošle dom, že jo. Když ta Tesla se umí řídit sama, tak je vlastně jednodušší jako je hacknout a odjet s ní od baráku, než to dělat jako fyzicky. To samozřejmě, oni tohle to budou mít jakoby vyřešený a tak já jenom říkám obecně, připravme se na všechny ty nemilé zprávy o tom, že nějaký autonomní auta byly ukradeny nějakým jako takovýmhle záhadným způsobem nebo s použitím nějakého hackingu nebo prostě nějaké elektroniky. Takže tak, no. Aha, Tesla za 2500 nebude, došlo dnes k dělení akcí, takže už se to stalo. Po splitě i na 800, uvidíme, no. Uvidíme. A poslední zpráva k Tesle, že pořád ještě se tady nahání s jedněma takovýma výrobcema tady toho modulu. Ona umí různé věci, které v té základní verzi má zakázané, jako je třeba ten boost, který vám vlastně oni odemčou. My jsme se o tom bavili, když byli u mě borci na té chalupě a ten boost na to zvýšení toho výkonu oni vám odemčou, když jim pošlete v přepočtu, bylo to docela dost peněz a myslím, že to vycházelo třeba na nějakých 50-60 tisíc, možná ještě víc a odemče to nějaký další výkon té Tesle a tihleti borci na to prostě dělají takovej jako hack, že to prostě připojíte do toho auta a všechno a odemče to tyhle ty funkce, on to není jenom ten boost, jo, ono je to aj nějaký jako nějaký nový feature jako automatický otvírání dveří, nějaký driftovací mod, manuální ovládání prostě stěračů, různé takové věci, co v tom autě nejsou a oni je tím modulem prostě přidali a kromě toho je tam ještě ten boost a teď Tesla prostě jako řeší, jestli se tohle to může nebo nemůže. Je to jak čipování škodovek, akorát na takové jako asi vyšší úrovni.
Já sám nevím, jestli, jak se k tomu mám postavit. Jako jsem možná toho názoru, že když si koupíte auto, tak na vlastní nebezpečí si s ním jako konec konců dělejte, co chcete. Je to váš majetek a jako jestli seženete nějaký čip, kterým to jako uděláte, ale je mi jasný, že v tom okamžiku ta Tesla řekne, že prostě už za to auto neručí a neručí ani za autopilota v okamžiku, kdy se v tom jako začnete šťárat. Ale jestli jako... Já nevím, jestli máte jako nárok. Já si myslím, že jo, že když máte prostě, když si koupíte nějakou věc, tak máte v podstatě možnost si s ní udělat jako co chcete, ne? Nebo... Jako samozřejmě, záruka pryč, to je jasný, ale prostě... To tvoje auto, že jo? Tak prostě si uklidně předělej na letadlo. Aha, a Vašek tady píše, že na Revolutu ještě ten split nebyl. No já jsem vám chtěl říct, že... Dvě věci jsem vám chtěl říct, které spolu jako úzce souvisí. Příští týden nebude stream, protože v sobotu, no já se budu dost jako chystat na ten Chaincamp, aby ta přednáška za něco stála, takže musím dotáhnout tu prezentaci. Ten Chaincamp je v sobotu. Já tam budu zůstávat na tu afterparty, nemyslím si, že by se tam nějak jako zrušil, to ne, ale pak prostě budu cestovat zpátky do Prostějova. Nebudu mít úplně jako čas se na ten stream pořádně připravit. Ono, já bych to jako možná dal, jenže hned v pondělí potom jedu vlastně s Dominikem Stroukalem, je v Praze taky akce, kam myslím taky můžete přijít, jmenuje se to myslím Odpoledne s Kicomem a Dominikem Stroukalem. Na Facebooku je to myslím někde. Prostě já budu hned v pondělí zase ještě cestovat jako do Prahy, kde mám i tak kdyby druhou přednášku. Takže já bych v podstatě jako mlel bez ustání sobota a na Chaincampu, neděle a pondělí. Jo? Potřebuji si tam dát, jako, abych tam měl jako volno mezi těma akcema, takže doufám, že to chápete a budete v pohodě. Kdo mě chce vidět live, tak může přijít samozřejmě v sobotu na Chaincamp. Navíc na tom Chaincampu jsem ještě pozvaný do nějaké panelové diskuze ohledně vzdělávání, jako ohledně kryptoměn. Takže tam prostě budu asi toho tam nakecám dost a je mi jasný, že se mnou budou chtít nějací lidi taky pobavit a afterparty a všechno možný, takže já budu jako vykecanej dost, jo. A asi to není tak, abych, kdybych tam měl hosta, tak bych asi na něho nebyl ani pořádně připravený, já to nechci, jo, takže radši prostě upřednostním kvalitu. A teď tedy k tomu hostovi. Čili ten host bude tím pádem až 13. září a ozval se mi Michal Paleček, člověk, napsal mi, že sem tam tady padne z mé strany jako úplně ne šťastná úvaha o akcích a že příležitosti pro investování do akcí jsou a že by měl i co říct hodně k tomu, jako kdyby, jak to třeba teďka bude vypadat s tím covidem a tak dále. Prostě ten Michal Paleček byl hedge fund manažer ve Vltava fundu u Gladiše. Jak se Gladiš jmenuje jménem? Vladimír Gladiš, nevíte, přátelé, čete. Jak se jmenuje Gladiš jménem? Prostě Vltava fund. A ta Vltava byla snad i v roce 2009 nebo 10 jako nejúspěšnější vlastně fond na světě, co se týče nějaké výkonnosti nebo jako zhodnocení těch peněz jako klientům. Daniel Gladiš? Asi jo. Daniel Gladiš, jo. Děkuju. A se dívám, že dneska máme docela jako zpoždění mezi vysíláním a chatem. Jo, a takže Michal Paleček, který tam pracoval a nějak vedl tam klientům jako portfolia a dneska to dělá sám jako obchodník, nevím, jestli vede i jako portfolia klientům, ale je to prostě člověk z akcí, který se sám nabídl, že si myslí, že tomu jako rozumí, dokonce mi poslal odkaz k sobě na eToro, kde ho jako můžete vlastně sledovat a výkonnost tam má velice dobrou a je to hodnotový investor, to znamená investuje vlastně stejně jako Warren Buffett, takzvaný ten value based a říkal, že mi taky pošle analýzu na Teslu, kolik by Tesla měla reálně stát, to mi přišlo dneska a vyšlo mu to tam, že Tesla by měla stát, že její férová hodnota má být $50, ale já teď na základě toho té value analýzy,
ale já teďka nevím, jestli myslel, že jestli je to už po splitu nebo před splitem. Já jsem to totiž stihl otevřít těsně před streamem a už jsem si to nestihl projít, ale to nám všechno řekne na tom streamu. Já jsem na to hrozně zvědavý, protože ještě než úplně třeba najedem na ty hosty, na ty kryptoměnový, tak mě samozřejmě jak kdyby zajímá akciový trh na podzim s volbama a akcím. Já se tady věnuju jenom okrajově a myslím si, že by to mohl být jako velice zajímavý host. Takže se na něho můžete těšit, jak jsem říkal, pracoval pro ten Vltava Fund docela dlouho, vedl tam úspěšně nějaký portfolia a hlavně pravda prostě, že co se týče těch akcí, tak já jsem jako spíš takovej fakt jako hobík, já tomu pořádně nerozumím, ani nevím, jak se sestavujou ty vlastně ty value, jak se udělá přesně to ohodnocení té společnosti na akci. Vomilika přesně poslal ten výpočet, takže jsem na to jako zvědavý, no. Bude to zajímavý. Ale schválně se musím podívat, mě to tady teďka jako... Jasný. Ale nevím, jestli to už je po splitu nebo před splitem, já to tady nemůžu teďka najít. Tady ukazuje, že těch akcí je vydaných 210 milionů. Přátelé, nevíte, jestli po tom splitu teďka je 210 milionů, nebo je jich teda krát 5 a bylo by to něco přes miliardu. Přes miliardu akcí. Bylo 185 milionů před splitem. Před splitem, takže to je cena před splitem, přátelé. A má to tady spočítaný na 55, má to tady spočítaný na 55 dolarů za akci. Přitom ta akcie dneska stojí 2200, jsem říkal, 2200. On říká, že to odpovídá 55 dolarům, jo, na základě toho value investingu, ale já jsem nikdy tomu hodnotovému investování úplně tolik nerozuměl, nebo jako já vím, o co tam jde, ale vždycky jsem si říkal, že ta akcie přece reflektuje budoucí vývoj té společnosti, nebo budoucí rozvoj. Vy si nekupujete u té akcie to, co ta firma je, ale to, co může být, jsem si vždycky myslel já, ale budu strašně rád jako slyšet názor někoho, kdo tomu skutečně rozumí a řekne mi, jako, jak to má teda být, no. Protože jak říkám, co se týče těch akcí, tak já jsem úplnej hobík. Přátelé, dívám se tady do svých rozpisů a všeho, co jsem chtěl vám dneska říct. Asi jsem vám řekl dneska už všechno, co jsem chtěl. Každopádně se na vás moc těším, kdo se chystáte na Chaincamp. Jo, ale ještě někdo chtěl ten odkaz na tu akci s Dominikem, tak to vám ještě hodím. Jestli to tady najdu. Facebook. Já přesně nevím, co to je, jak ta akce funguje, jestli jako otevřená pro veřejnost, ale já vím, že Dominik to dával do facebookové skupiny a myslím, že to měl tak, jakože asi může přijít kouknout každej, asi jo. Je to vtipný, no, jmenuje se to Odpoledne s Dominikem Stroukalem a Kicomem. A asi je to jako veřejná akce, já vlastně sám nevím, možná vám to ještě přiblížím, v Coinespressu se podívám přesně, jak to je. Každopádně mrkněte, tady je odkaz a vypadá to, že ta akce je vedená jako veřejná. A je to, má to vtipnej náhleďák teda. Má to vtipnej náhleďák, nebo jakože tu, ten timeline image. Takže tak, přátelé, řekl jsem vám asi všechno. Byl to, já vím, že to byl dneska takový možná trochu fakt jako okurkový díl, protože jsem to taky tak nazval, přiznávám se. Ale myslím si, že to prohlášení Fedu bylo jako důležité, uvidíme, jak se to bude vyvíjet v dalších dnech a týdnech, jaká bude inflace ve Spojených státech, jsem na to zvědavej, co to udělá s cenou Bitcoinu. No a přátelé, já si myslím, že pro dnešek je to všechno, vy se mějte krásně, přijďte se podívat na Chaincamp příští sobotu v Ostravě a nezapomeňte, že peníze nejsou všechno. Čau.